Dobrý den, zdravím všechny fanoušky basketbalu. Vítám vás od druhého dílu podcastu věnovanému českému basketbalovému prostředí s názvem Ballcast. Jak už jsem zmiňoval minule, tak si nás můžete poslechnout na SoundCloud, Spotify, Apple Podcast a pro příznivce videa i na YouTube. Podle minulých statistik vás nejvíc bavilo video, tak doufejme, že tomu bude i nadále. A ještě než začneme, tak bych chtěl poděkovat tady tomu prostoru, což je společnost Work Lounge, kde si můžete pronajmout jak jednu židli, tak office pro celý váš tým. A je to trošku něco jiného ve stylu práce, než když pracujete v klasickém officeu. Takže doporučuji kouknout na webové stránky, které uvidíte ve videu. No a pojďme k našemu druhému hostu, kterým je 21-letý reprezentační rozehrávač, MVP U19 z roku 2018, kdy ještě teda hrál za USK Praha, a současně tedy hráč nově tvořícího se týmu Basket Brno. Já tě vítám, Radku. Taky zdravím, čau. Děkuji. Začneme zlehka. První otázka bude na cestu, protože ty jsi jel z Frýdku Místku a říkal jsi mi, že jsi jel 5,5 hodiny, tak no. Jaká byla cesta? Cesta nic moc, já jsem úplně nadával, že jsem říkal, že už nikdy nehodlám platit za dálniční známku, protože to nemá s dálnicí vůbec nic společného, ale bylo to dlouhý, no. Jako nečekal jsem, že v neděli, mohl jsem to teda čekat, že lidi pojedou teďkon zdovolený, ale úplně jsem to nečekal, takže jsem jel dlouho. No. Cestuješ takhle často? No, teď poslední dobou docela jo. Teď hodně přejíždím z Frýdku nebo z kousek od Opavy do Brna, z Brna bez Brna do Slanýho, nebo Frýdek, Slaný a takhle. Přejíždím poslední dobou dost. Důvod toho cestování? Mám ve Frýdku přítelkyni a její rodiče bydlí právě kousek od Opavy, takže to je záleží, kam jezdím. Náročný. Je to náročný a dá se na to zvyknout. Ale tak přesně, jako když je to kvůli vztahu, tak se to dá vydržet, asi předpokládám. Jo, tak je to příjemný. OK. Já jsem koukal, že jsi byl na Dovče, i přes ty všechny opatření jste vyrazil do Chorvatska. Mm-hmm. Tak jak jsi užil dovolenou? Vypadalo to podle fotek hrozně krásně. Jo, bylo to super. My jsme už třeba tak měsíc a půl zpátky jsme sledovali, jestli se ty opatření nějak uvolní, jestli budeme moc vycestovat, protože nás to docela štvalo, že jsme tady zavřený a sehnali jsme prostě partičku kamarádů, že jsme vzali auto, naložili jsme se a vydali jsme se do Chorvatska. Jeli jsme na ostrov Hvar. Mm-hmm. A musím říct, že dálnice nebo jako kontroly na hranicích skoro žádný nebyly. Jako Slovinsko, Chorvatsko jsme projeli úplně v klidu a v Chorvatsku jsme si to hrozně užili, protože tam vůbec nikdo nebyl. Jako. No jasně, to já jsem si říkal, že jako my jsme teda s rodinou jsme se nevydali za hranice, ale byli jsme na Šumavě, taky jsme si to užili. Čekal jsem teda o dost víc lidí, ale jak říkáš, asi v Česku bylo víc lidí než v zahraničí, takže muselo tam být skvěle. Jako pláže byly fakt prázdný, takže jsme byli nadmíru spokojení. Koukal jsem, že jste vyrazili i na loď? Jo, jednodenní výlet jsme si pronajeli loď a jeli jsme různě po těch lagunách a do jeskyní a tak. Jak je to tam vůbec? Můžeš si bez toho, aniž bys měl nějaký jako řidičák, pronajmout loď? Ale my jsme měli jako šoféra, nebo jo, měl jste jako kapitána. Tak. Šoféra. Jasně. No tak jo. No a teď už předpokládám, jste jako v aktivním tréninku. Začínali jste podobně jako všechny ostatní kluby 27. července. My už jsme dva týdny předtím začínali s panem Růžičkou individuály v Brně a pak jsme se přesunuli k Vítěvi Krejčímu do Strakonic, kde jsme trénovali já, Vítě a Viktor. Mm-hmm. A snažili jsme se ho nějakým způsobem připravit na ten draft. A no, takže 14 dní už trénujeme. Zajímavý. S Vítěm se asi znáte už delší dobu, ale přece jenom, jak je trénovat s klukem, který se připravuje na NBA draft? Tak dáváme si docela do těla, že jo? Tak aby na to byl připravený. Tak jako my se hodně, jak se známe dlouho, tak se treštolkujeme a jdeme si do těla prostě, ale bereme to ze srandy, jako večer prostě můžeme jít normálně v klidu pokecat a jsme jako hodně dobří kamarádi, takže je to super. Já jsem odchytil to storíčko, jak byste byli někde na večeři a Vítě asi držel teda línii před tím draftem a nedal si nic, tak to bylo ne, kvůli tomu? To jsme si udělali srandu, že všem nám přinesli jídlo, jemu ne, jo, tak jsme říkali NBA dieta, takže... to mě pobavilo, to se mi rozhodlo. Dobrá,
Přejdeme ještě, než začneme pořádně basket, o čem vlastně tenhle ten podcast je, tak mě zajímá trošku i rodina, nebo respektive tenhle ten podcast, aby i diváci věděli. Tak není čistě založený u basketu. Chtěl bych se ptát i na věci mimo basket, co tě baví, koníčky, volný čas a tak podobně. No a samozřejmě mezi ty témata patří i rodina. A jak tomu bývá zvykem, tak rodina je hrozně důležitá pro to, aby z člověka mohl vzniknout vrcholový sportovec nebo profesionální basketbalista. No a mě zajímá, co ty a tvoje rodina, jak vlastně vznikla myšlenka basketbal, protože já vím, že ty seš z basketbalové rodiny. Mm-hmm. A zajímá mě spíš to, jestli to bylo jako jednoznačný, prostě basketbal a nic jiného, anebo jestli jsi měl na výběr. Tak já musím říct, že jsem měl hrozný štěstí v tom, že mě rodiče nikdy do ničeho netlačili. Že táta mi řekl, dělej si, co chceš, ale na hokej s tebou ráno jezdit teda nebudu, na tréninky. Ale vlastně v basketbalovém prostředí jsem se pohyboval už fakt od malička, protože ségra hrála, rodiče hráli, babička hrála, to si teda nepamatuju. Mm-hmm. A takže i děda. Takže jsem v tom basketbalovém prostředí se vlastně narodil, byl jsem furt v hale s míčem, jenomže basketbalový tým tam ve Slaném nebyl, tak jsem začal s fotbalem, jako můj děda od mamky. A tam jsem nevydržel moc dlouho, tam jsem vydržel tak nějak 2, možná 3 roky. Aha. A moc se mi nelíbil, já jsem měl hrozně prořízlou pusu, takže jsem se nějak osočil proti trenérovi a tím skončila moje fotbalová kariéra. A přešel jsem k basketbalu. Jasně. Já tím, že nesledoval jsem nebo nezjišťoval jsem, jak vlastně tvoje rodina v tom basketbalu byla úspěšná, vím, že teda pocházíš z basketbalové rodiny, ale nekoukal jsem na ty úspěchy, seš první z rodiny, který to dotáhl na tuhletu úroveň? Mhm, to jsem asi, jakože taťka ten hrál první ligu, mamka taky, ale nikdy nehráli tu nejvyšší a ségra ta hrála, tuším, že do juniorek na USK Praha. A to je asi nejvíc, co se kdy naší rodině někdo někam dostal. Mm-hmm. Basketbalem. Takže ta podpora rodiny byla obrovská a... Jo, tak naši hodně prožívají ten basket, jezdí víceméně na všechny zápasy, jezdí to do Brna. To jsem si chtěl zeptat, jestli jsou to ty rodiče, který nevynechají zápas. I všechny mistrovství Evropy odlítali a tak různě, takže... Takže kam mohli, tak tam přijeli fandit. To se cení a to si myslím, že je hrozně velká... Hrozně velký plus pro toho hráče, že to jako cítí, předpokládám, že... Jako někdy mě to jakože štve, když jsem v tom zápase a rodiče jako na mě pokřikují, ať už se hejbu konečně a tak, ale to na druhou stranu jsem hrozně rád, že na ty zápasy jezdí, takže... Takže je to ten klasický typ otce, který jako ví, jak máš hrát. Přesně. A nejradši by trénoval. Ne, tak teďka s mamkou tomu jako rozumějí no, a vědí, kde jsou moje limity a jako poznají, když hrajou hrozně, tak na mě řvou. No. Tohle je ještě v pohodě, ale potom já i z té pozice, kdy já jsem vlastně trénoval nějaký 4,5 roku v Pardubicích a když mě komentovali moje výroky nebo moje trénování lidi, kteří to nikdy nehráli, tak tam jsem to nebral. No, ale potom ve chvíli, kdy jako oba rodiče v tom žili a hráli to, tak samozřejmě tam už je to trošku něco jiného. Dobrá. Přejdeme na téma Brno. Ty jsi vlastně teď už třetím rokem hráčem basketu Brno. V Brně se teď tvoří de facto od nuly, když to řeknu, jako pár vás tam zůstalo, ale od nuly nový tým, který je z velké části založený na mladých hráčích. Už jste se předpokládám potkali, ono se to teď ještě dotváří, že jo? Teď přišel Ríša Bálint, nevím, jestli už s váma trénoval. Ještě s náma netrénoval zatím, on je teď na té repre. Jo, pravda. A takže byla už chvíle si s těma klukama sednout a mimo trénink jako pokecat? Tak jako ta stará parta už jsme se sešli, to tam jsme už pár let, ale i s Viktorem vlastně, s nováčkem, ale jak přišel teďkon Šimon Puršol a Jiríša Bálin, tak jsme se ještě pořádně nesedli a to proběhne asi příští týden, když se hrajeme tuším i přípravné zápasy, takže už se to nějak musíme stmelovat. Je tam ještě volné místo nebo už jste plný? Teď já jsem nestudoval úplně ten počet. Jako my tam máme teď docela dost mladých, takže já nevím, s kolika mladýma počítá, tuším, že se všema, takže... Tam je vlastně Nečas. Takže ano, Křivánek,
Vítek Riegel. A to jsou všechno ještě junioři. To jsou ještě junioři. A já myslím, že s nima právě už počítáme jako do 12, takže si myslím, jako, že volné místo už není. Už to je plný. No já tak ono myslím, i ten datum tomu nahrává, že už byste měli být kompletní. No. Takže to je. Ale asi, to nechci kecat, to vůbec tady do těch věcí nevidím, ale tuším, že chtějí dávat letos hodně příležitosti mladým, takže. Dobrá, Brno podle mýho názoru teď do toho hrozně šlape v pozitivním hledisku. Hodně velkou zásluhu si myslím, že na tom má trenér Růžička, který se stal vlastně jak generálním manažerem, tak trenérem zůstává. Jak ty vnímáš trenéra Růžičku? Tak je to člověk, který mi zásadním způsobem změnil kariéru. Udal jí nový směr, kam se chci vlastně udávat. Dali takový nový impuls proti předešlým trenérům. A tak nějak s panem Růžičkou jsme si na začátku, kdy přišel do Brna, sedli a řekli jsme si, co on ode mě očekává, co já očekávám od něj. Mm-hmm. A nastavili jsme si nějaký plán, kam se chceme oba dva, nebo respektive kam mě chceme posunout. Mm-hmm. A snažíme se na tom pracovat. Mm-hmm. Takže ho vnímám jako člověka, který pozitivně změnil a udal směr mojí kariéře. Mm-hmm. Ty jsi mi říkal ještě mimo kameru, že to je trenér, který nejenom trénuje na hřišti a na tréninku, ale že to je člověk, který se o vás, o hráče stará i mimo basket. Uh-huh. Setkal se s tím už někdy v předchozích angažmá, nebo je to jakoby první taková zkušenost? Já nevím, já doufám, že se nikdo z nich neurazí, ale já je hrozně srovnávám pana Růžičku s panem Jachanem. Uh-huh. Na mě působí podobným dojmem v tom, že oba dva se nestarají jenom o ten basketbal jako takový, jak má člověk zahrát pick and roll, ale starají se i o to, o životosprávu hráče, o to, jak studujou, všechno to okolo. A zajímají se i o soukromí, jestli jsme jako v pohodě, a to si myslím, že je strašně důležitý. A to ne všichni trenéři dělají. Že někteří trenéři jen tak přijdou na trénink, odtrénujou si to a jdou zase domů. Ale tady ti trenéři se tomu věnují víc než na 100% a to je pro mě hrozně důležitý. Já souhlasím, že to je určitě směr, kterým by se měli trenéři ubírat. A i když to vemu teda na sebe, já jsem měl minižáčky, tak pro mě to bylo taky jako práce s přesahem. Mm-hmm. Takže určitě si myslím, že je to důležitý. A hezký je, když pak ty kluci za tebou přijdou a je jim 20, no teď ještě ty, co jsem trénoval, tak jim asi ještě 20 není. Ale když se potkáváme a vzpomenou si na tebe, že jsi trénoval, tak je to příjemné. Že třeba, když se mě nedaří nebo tak, tak na mě nezačne hned řvát, nebo prostě jako, že proč to nezahrál tak, nebo proč ti to nejde, nebo prostě nevím, jako, co se v té situaci může stát, ale že za tebou přijde a řekne, hej, je všechno v pohodě, nestalo se něco doma, nebo tvůj zdravotní stav v pohodě, jakože takhle se prostě zeptá a nezačne na mě jako řvát, hej, musíš dávat a tak. Takže každopádně jako novodobější styl tak. Vůbec jako pracování s hráčem. Mm-hmm. Kdy jako to není jenom o tom drillu a řvaní. Tak. A musím říct, že v tom Brně to nedělá jenom pan Růžička, ale stará se o to i Martin Vaněk. Mm-hmm. Takže s Martinem třeba právě, když se mi jako nedaří, tak se mě zeptá, hej, je všechno v pohodě taky a takhle, jakože se o to zajímá. Což je super. Mm-hmm. Teď velká novinka, co se týče Brna a vlastně i novýho projektu Next Generation, který jste spustili. Což je teda projekt pro mladý hráče. Příchod Luboše Bartoně. Už jsi měl čas se s ním potkat a bavit se o tom? Měl jsem s ním jeden trénink v Brně, kdy přišel na jeden individuál před 14 dny. Předtím jsem se s ním viděl na repre U24, ale tam jsme o tom nemluvili, protože to jsem vůbec nevěděl, ani jsem nevěděl sám, že přijde. Pro mě to byla novinka ten den, kdy jsem s ním trénoval. Takže jsme se o tomhle ještě vůbec nebavili a on teď se stěhuje ze Španělska do Brna, takže teď s námi zatím není, ale myslím, že v průběhu příštího týdne se k nám připojí. A já tam teda vlastně ten týden ještě nebudu, teď mám tu repre, ale pak doufám, že si s ním budu moc popovídat o budoucnosti a na čem budeme pracovat. Mně se hrozně líbí teda jak jména, jak přichází hráči do Brna, tak i teda pro mě hrozně pozitivní, že Luboš Bartoň vlastně nechal, nebo takhle, on nabíral hodně zkušeností jak Barcelonu, tak teď vlastně jsem slyšel, že v posledním roce byl ve Státech na univerzitě. A bylo to pro mě velký překvapení. A co si
ty myslíš o příchodu Luboše Bartoně do Brna? Já z osobního hlediska se na tuhle spolupráci strašně těším, protože Luboš je v basketbalu pojem a hrál v zásadě na pozici křídla, což je moje pozice, je teda o něco vyšší, ale myslím si, že si od něj můžu vzít strašně moc věcí a právě se hrozně těším na to, až mě bude vysvětlovat, co, jak, kde mám dělat a tak. Takže když mi bude radit člověk, který vyhrál Euroligu a hrál v Barceloně, hrál Summer League NBA, tak jako To je super, mě pobokuje jako takovýho. Hrozně pozitivní zpráva pro celý český basket, že se vrací do Čech a vrátí té republice nebo tomu té komunitě basketbalové to, co nabral ve světě. To je bomba. Takže jestli to dobře chápu, Luboš bude jako asistent Luboše, Ryžišky, a Michal Vaněk zůstává jako druhý Martin asistent? Vaněk. Martin Vaněk. Jo, zůstává. Zůstává jako druhý asistent. Mm-hmm. My jsme se bavili o tom, že do Brna přišlo teď hodně nových hráčů, ať už je to Viktor Pulpán, Šimon Puršel a další. Pro tebe asi, když to řeknu v uvozovkách, nejohroženější hráč, který tě může ohrozit, je Viktor Pulpán. Ač teda ty hraješ spíš na dvojce, tak hodně držíš míč a Viktor je jednička, který je taky jako hodně na míči. Tak nebojíš se o minutáž? Nebo jak je nastavený ten koncept? V tuhle chvíli počítají s Viktorem, že bude hrát na jedničce, že bude on hlavní rozehrávat, že já budu na dvojce a právě, že jakože se toho nebojím, spíš se naopak na to těším, protože Viktor je pass first point guard, takže spíš hledá přihrávku. To je pravda, to od malička, co jsem s ním hrál, tak vždycky uměl přihrávat. Tak a doteď jsem víceméně hrál s rozehrávačem a s Deremim Geigerem nebo i s Brianem Smithem, kteří, i když ten Brian už víc než Deremi Geiger jako hledal ty spoluhráče, ale teď si myslím, že přišel rozehrávač, který jako je i výškově a fyzičném jako daleko lepší než ty předchozí, takže si myslím, že spolupráce s ním bude o to jednodušší, že on najde ty správné možnosti. Že se naopak tady na to těším a o minutáž se v tuhle chvíli jako nebojím, protože my hrajeme v tuhle chvíli v Brně hrajeme úplně na jiných pozicích. Já jsem už v 19kách jsem víc hrál na křídle, předtím jsem teda hrál hodně rozehru, ale teď mi vyhovuje víc hra na křídle, takže doufám, že nás bude Viktor krmit. Bude krmit a budeš stát ze trojky, doufám. Co se týče Brna, tak jedna ze zásadních otázek je samozřejmě, jak ty vidíš letošní sezonu, protože se v vás vkládají celkem velké ambice, jak ze strany veřejnosti, tak i z klubů. Já si myslím, že jste vlastně možná jedni z mála klubů, který teď nechci kecat, co se týče rozpočtu, ale jenom tím, jak k vám přicházejí hráči, tak si myslím, že to je určitě nějaký finanční navýšení. Podobně třeba jako ve Svitavách, kde do toho celkem taky šlapou. Tak jak ty očekáváš letošní sezonu? Tak očekávání jsou na nás letos určitě velký. Já se na tuhle sezonu hrozně těším, zatím jsme celý český tým, že nemáme zatím žádného zahraničního hráče, takže to je pozitivní zpráva do kabiny a uvidíme teda, jestli ještě někdo přijde, ale myslím si, že letos s těma cizincema to bude složitější z důvodu té koronakrize. Nevím, já se toho nebojím, spoustu lidí říká, že jsme mladý tým, že jako ještě potřebujeme nabrat zkušenosti, ale já si zase myslím, že máme spoustu zkušených hráčů, kteří prostě Šimon Puršil hrál ve Španělsku, hrál ve Svitavách, má playoff zkušenosti, Kraky, byl několikrát vicemistr republiky. Kraky vám bojí dělat tátu. Náš taťka Kraky. A Kozič už je taky několik let lize, z Denda Nehyba, jako já myslím, že máme docela zkušený tým, jsme mladý tým, takže musíme hrát rychle. A když budeme hrát dobrou obranu, tak si myslím, že můžeme udělat dobrý flag. No. Já určitě vám budu držet palce. Myslím si, že i filozofie trenéra Růžičky je rychlej basket. Možná teď trošku přeskočíme, mám samozřejmě v tématech i trenéry jako takový, ale teď k těm se dostaneme. Ale spíš mě teď zajímalo, když už jsme to nakousli. Filozofie vašeho týmu je spíš rychlá hra dopředu bez
nějak extra velkých systémů, anebo je trenér Růžička spíš zaměřený na extra systémovou hru, co se týče útoku, nebo i obrany potom případně? Teď nechci kecat, ale měli jsme minulou sezónu okolo 40 systémů. Takže by to mohlo se zdát, jakože je systémově založený, ale zase naopak po nás chce jako rychlou hru, rychlý run and gun víceméně. Když to jde, tak prostě rychlý protiútok, a když je dobrá trojka z protiútoku z rohu, nebo tak, no, tak se nemáme bát vystřelit. No, jakože ten systém chce spíš využívat, když je potřeba sklidnit hru, když se nám nedaří, tak vymyslet jako takticky, že jsme měli tolik systémů, když plácnu, řekni, hráli zónu, najednou přešli do osobky, takže reagovat na to, a měli jsme právě tolik systémů, ale jakože bychom je využívali, že přejdeme do útoku, zahrajeme systém, obrana, útok, zahrajeme systém, to ne. Snažili jsme se víceméně hrát spíš rychle. Sešel ses někdy s trenérem, který to měl takhle, že každá hra, jak obrana, tu útok, byla založena na systému? No, musím říct, že jsme to tak měli s panem Chougasem, že jako s tím to bylo hodně systémový. Sice jsme neměli tolik těch akcí, byli jsme jednodušší, méně, ale hráli jsme víceméně furt postupný útok, no. My jsme byli mladý tým a ani ne tak fyzicky vyspělí, a musím říct, že se nám takhle hrálo velice těžko, no, že... Takže to bylo takový, jako že trenér přišel s taktikou a položil jí na stůl a přizpůsobte se, než víceméně tak, že pan Chougas, už to můžu jako srovnat s USK, kde jsme měli stejné systémy, jako jsme měli teď v Brně, když tam byl. S panem Růžičkou, ten se snaží vyhledávat systémy, nebo snaží se vytvořit systém tak, aby to sedělo na míru těm hráčům, co má v tom týmu, že? Takže... To je samozřejmě vždycky asi lepší volba. Tak, my jsme probrali současnost, ale samozřejmě v té kariéře se myslím velkým písmem zadala éra USK Praha, kde, jestli se nepletu, tak byl od minižáků, téměř. A jak ty vzpomínáš, vezmeme to obecně a pak pojeme do hloubky, jak ty vzpomínáš na éru USK Praha? Tak já na to vzpomínám jako nejkrásnější dobu své kariéry. Bylo to sice období, kdy jsem neměl moc čas na svoje kamarády, jak už ze Slaného, nebo i co jsem si našel tady ve škole v Praze, že jsem měl víceméně jenom basket a školu, nebo školu a basket. Neměl jsem jiný záliby, protože jsem hrál oba dva víkendy, tréninky, ale co se týče basketbalového prostředí, kde jsem mohl být, tak jsem si nemohl vybrat líp než USK Praha. Protože tuším, že jsem tady strávil nějakých 9 od 10 let, už jsem tady se pohyboval, a už když mi bylo plácnu 7 let, tak jsem věděl, že chci jít jednou na USK, protože tady hrála Segra. Viděl jsem spoustu zápasů, co hrál Saty a tak, takže jsem věděl, že chci být tady. Takže na to vzpomínám jenom v dobrým. Takže byla to přesně ta zkušenost, kdy si dostal maximální péči, a bylo to pro tebe nejlepší volba. Zároveň teď teda přeskočíme od těch začátků k těm koncům, protože samozřejmě ta éra USK Praha byla, jak říkáš, dlouhá. Vyvrcholilo to Final Four U19, kdy jsi byl zvolený MVP, a za mě trošku překvapivě si zamířil do Brna. Padly tam i nějaký jiný nabídky třeba do zahraničí, co se týče, protože z mého osobního pohledu, když někdo vyhraje MVP U19 Final Four, tak se musí určitě ukázat nějaké jako nabídky i ze zahraničí případně. Tak já jsem v tu dobu spolupracoval se švýcarským agentem, a ten mi vlastně nastínil, že můžu jít do... Mluvil hodně o Itálii, že Brescia, že by měla zájem. Pak teda začal mluvit i o Argentině, a což se mi moc nezdálo. Na 4 roky se usal v Argentině. Ale mezi tím přišla nabídka z Brna, která mi přišla zajímavá v tom, co nabízeli. Když jsem se bavil s trenérem, tak jaká by byla moje role v tom týmu, takže to mi přišlo super. A tak jsme se dohodli s agentem, že to bude asi v tu chvíli nejlepší možnost jít do Brna, kde budu hrát. Většinu sezóny jsem odehrál v základu přes 20 minut, takže si myslím, že jsem udělal asi správné rozhodnutí. Byly ti podobné podmínky, nechci říct teď finanční, to potom proberem, ale ty sousedče minutáže byly ti nabídnutý i v USK Praha v mužích? My jsme se tak nějak s panem Jachanem bavili
o tom, jaká bude moje role. A ta role byla samozřejmě menší, tady byli na mojí pozici kvalitní hráči, Michal Mareš, prostě na křídle a na rozehře, tady bylo spoustu kvalitních hráčů. V Brně byla trošku mezera na pozici křídla a já jsem chtěl využít toho, že tam není hráč na pozici 2 a právě nabídli mi velkou minutáž, takže takže vlastně to je jakoby ten hlavní důvod, jestli tomu dobře rozumím, byl i změna pozice, protože ty jsi byl hodně dorostu jednička. Jsem hrál na jedničce a tady bych byl vlastně v tu dobu za Ondrou Sehnalem, za Kubou Tůmou, Michal Mareš. To je vlastně éra, kdy byl ještě Kuba Tůma, to je pravda. Michal Mareš, i Křivy chodil na jedničku, takže tam byl docela přetlak na těch křídlech a v Brně právě hledali pozici číslo 2 a chtěli Čecha, takže pro mě to byla víceméně jasná volba. Ty jsi zmiňoval vlastně trenéra Fukase, který vás měl v USK. Tam vznikla taková celkem úsměvná situace, kdy vlastně ty jsi přestoupil do Brna, on půl roku na to šel za tebou taky do Brna. Byl ten důvod odejít z USK i částečně kvůli trenérovi, nebo byl jsi s tím v pohodě, když za váma přišel potom do Brna? Byl jsi s tím v pohodě? Já jsem odešel do Brna s tím, že mě chtěl pan Jakara, pan trenér Jakara, slovenský trenér, a s ním mi spolupráce vyhovovala, jenomže tam vznikly v Brně nějaké problémy, nespory tam měli, takže on opustil tým a přišel na něj pan Chougas, protože pana Chougase vzali, protože měl už zkušenosti s Českou ligou a neměl v tu dobu angažmá a potřebovali někoho právě, kdo má zkušenosti s Českou ligou a kdo může rychle zapadnout do týmu, takže. Mně to osobně přišlo zvláštní, nebo respektive bylo mi tě trošku líto, protože předpokládám, že po nějakých 10 letech, co jsi zmiňoval, že jsi strávil v USK, pak poslední, kolik ty jsi vlastně hrál? 18, 19 už jsi byl v Ačku? Jo, v 19 už jsem pár zápasů odehrál v Ačku. Tak jsem si říkal, že ten odchod do Brna byl i částečně třeba kvůli té změně. A teď vlastně ten trenér, který trénoval v USK, tak přišel zase za tebou, tak bylo to takový. Ne, tak jakože já jsem spíš chtěl i změnu prostředí. Byl jsem tady dlouho, už jsem o tom říkal, že jsem tady měl v zásadě jenom školu a basket, nikam jinam jsem se moc neposunul, ale tak to bylo i z mojí strany, že jsem tady zůstával potom i víkendy trénovat, navíc jako, že jsem ani tolik nejezdil domů, ale už jsem cítil, že je potřeba se zase posunout někam jinam. A pana Chougase jsem za stolik v tom USK, jako trénoval jsem tam s nima, ale ne všechno, protože jsem ještě měl povinnosti v 19. Takže já jsem byl zas na druhou stranu rád, že do Brna přišel někdo, koho znám, protože když jsem přišel do Brna, tak jsem tam neznal víceméně nikoho. Takže v tom mi to bylo, a znal jsem i ten jeho systém, takže se mi na to adaptoval mnohem líp, než těm hráčům v Brně. To je pravda, jestli on přesně přines zase na stůl ten systém. Přines a stejný playbook a ten jsme hráli i v Brně, takže. Jasně, no tak jo, tak to už mě dává potom, smysl. Dobře. Zároveň teda, když si odešel do Brna, tak se říkalo, nevím, co je na tom pravdy, ale že vlastně Brno pro tebe mělo být nějakou přestupní stanicí na půl roku, rok, a pak měla být nějaká nabídka, ať už zahraniční nebo jiná, ale prostě jako by měla to být nějaká přestupní stanice. Tak je to úplně fake, anebo je na tom něco pravdy? Tak ono to tak mohlo i vypadat s tím, že jsem tam podepsal jenom roční kontrakt, že to vypadalo jako nějaká přestupní stanice. A my jsme se o tom tak jako interně i s mým agentem bavili, že když mi dávají smlouvu jenom na rok, že to bude, a navíc tam letos se ode mě očekává, že budu hrát hodně minut, takže bych si mohl udělat statistiky a odejít po té sezóně. Jenomže se tam naskytla situace, že se změnil trenér na pana Růžičku a vypadalo to, že sedli jsme si s panem Růžičkou a řekli jsme si, že v tuhle chvíli je ještě jako brzo odejít, že ještě musím dozrát, takže jsem zůstal v Brně. Zároveň oni ti nastínili i ty nový hráče. Ty jsi byl vlastně možná jeden z prvních, který podepisoval, ne? Jestli se nepletu. Tak bylo ti řečeno už, kdo jako bude tvořit ten tým, abys věděl? Nebylo mi to řečeno přímo, kdo bude tvořit nový tým. Já jsem vždycky, když podepisuju někde smlouvu nebo se s někým, tak se zeptám první věc, jaká je vize týmu do budoucna, do těch let, co mi nabízejí tu smlouvu. Jestli se
chtějí, já nevím, plácat někde dole, že jako nechtějí do toho investovat peníze, nebo zase chtějí hrát ten vršek, tak to mě jako zajímá. Že jako Brno s panem Růžička mi řekl, hele, jako já tady nejsem od toho, aby jsme hráli prostě A2, já chci hrát nahoře první 4 fleky a to je pro mě zajímavý. A ještě když mi k tomu řekne, že jo, na tvojí pozici prostě chceme na tebe nějakým způsobem stavět, jsi pro nás důležitý hráč, tak to je pro mě zajímavý s tím, že nemá cenu odcházet někam do zahraničí, hnát se za nějakou nabídkou, kde mě sice podepíše nějaký zajímavý tým, ale pošle mě třeba na farmu, nebo budu sedět na lavičce. Budeš tam budovat to jméno úplně od začátku. Když to tady se můžu pořád basketbalově rozvíjet, budu hrát hodně minut, získávat zkušenosti a řeknu za rok, za dva dospěju do stádia, kdy můžu odejít, tak jako myslím si, že i v Brně budou šťastný, když odejdu v ten moment. Jo, to si myslím, že určitě rozumný směr, než se hnát za hráče. Myslím si, že to je i vize toho klubu, posílat ty hráče do zahraničí, protože tím, že my někoho pošleme, nebo respektive, když Brno někoho pošle do zahraničí, tím si dělá i dobrou vizitku pro sebe, že jo, z tohohle klubu prostě odešel tenhle ten borec, plácnu do Španělska, do Německa, takže pojďte k nám, takže ty dobří hráči zase přijdou, začnou se tady rozvíjet a zase pojď někde kam jinam. Přesně tak. Ty budeš v tuhle tu novou sezónu i součástí Next Generation, nebo je to spíš jenom pro ty úplně juniorské hráče? Já si myslím, o tomhle jsem se s nikým vůbec nebavil. A já si myslím, že to je jenom pro ty juniory, co budou jezdit na tu Euroligu mládežnickou, nebo tak. Já jsem o tom ještě nevěděl pořádně žádný informace, ale vím, že se to rodí. Možná ještě zpětně otázka k Brnu, jak vnímáš vlastně příchod nového investora do Brna, protože bylo řečeno, že máte nového izraelského investora z nějaký části, ne se 100%, ale je to mimo to, že přicházejí noví hráči v Brně vidět? Tak myslím si, že to je navenek hodně vidět, že tím, že jsme se přesunuli na tu vodovku. To je pravda, a vodová to je velký skok. Já to vnímám hlavně v tuhle dobu, kdy je celosvětová krize díky koroně, s penězma je to složitější. Takže v tuhle dobu to vnímám jako obrovský plus, protože je vidět, že v Brně jim záleží na tom basketbalu a chtějí se vydat tím směrem, kde ten basketbal tam dřív býval, že spoustu titulů se tam vyhrálo. Takže tohle ten krok, že přišel nový investor, vnímám hrozně pozitivně v tom, že se stalo z Brna stabilní prostředí a jako do budoucna to vypadá velmi slibně. Už teda nemám zmiňovat ty hráče, ale to, co se tam děje teď v zákulisí, jaký projekty budou vznikat, ten Next Generation, takže si myslím, že to je na dobré cestě. Souhlasím. Vypadá to minimálně navenek, to vypadá velice zajímavě. A už se těším, až vyrazím za váma do Brna, se podívat na plnou halu. Já jenom doufám, že bude chodit plná hala, no. To je jedno z témat, který jsme probírali i v prvním díle s Ondrou, kdy mě hrozně mrzí, že na basket chodí hrozně málo diváků. A že by bylo fajn, kdyby jsme do toho sportu zaškatulkovali i lidi, kteří ho aktivně nehrajou nebo ho nehráli, ale aby chodili do těch hal se ty lidi bavit. A já si myslím, že jak to vidím, samozřejmě jsem vás ještě neviděl hrát, ale že v Brně by se mohl hrát velice hezký basket. Tak v Česku je to složitější v tom, že ty lidi reagují na výsledky. Když nejsou výsledky, nebudou chodit. Já jsem to viděl tuhle tu sezónu. My jsme prohrávali a chodilo, jako, nechci říct, že málo lidí, ale jakmile jsme začali vyhrávat, tak najednou se diametrálně změnila ta návštěvnost té haly. Takže my jsme měli návštěvnost, já nevím, ta hala má kapacitu kolem 400 třeba, a najednou prostě chodilo 600, jako, že tam lidi museli stát, takže v tomto vnímám jako, že to je na jednu stranu škoda, že ty lidi si najdou tu cestu k tomu sportu, až když se začne dařit. No. To je smutný, no. Tam chybí tam ta dlouhodobá víra a vůbec ale je třeba, já si vážím strašně našich fanoušků, který máme, ale chybí mi tam takový ten zápal pro to fandění, že jako když se
koukám na Partizán, nebo tak, jak tam prostě prožívají ty zápasy, nebo i tady v Česku na fotbale, když vidím ty ultras, si říkám, proč to nemůže být v basketu, který je daleko atraktivnější pro mě, teda jako v tom, že se tam, nebo nechci říct atraktivnější, chci říct akčnější sport, než je pro mě fotbal, že jako tam padne třeba 3 góly, když to tady máš 200 bodů za zápas, co půl minuty, tak nějaká, zajímavá akce, takže si myslím, že by ty lidi mohli být v tomhle tom taky aktivnější. No to souhlasím. No. A zároveň, jak jsi zmínil ty ultras na fotbale nebo na hokeji, tak já si myslím, nechci teda jakoby jim nějak šahat do svědomí, ale myslím si, že to jsou části lidi, i kteří milují to fandění jako takový, a že už jim je v úzovkách jedno, jestli jdou na fotbal nebo na hokej, ale jdou si zafandit. A tak to je možná výzva pro ně, který si třeba tenhle ten podcast pustí. Tak teď hrajeme vedle... Pojďte do haly a pojďte podpořit basketáky a zafandit si, protože tam to jde taky. A na Vodový si myslím, že to navíc to tam máme hned vedle zbrojovky, takže by se lidi mohli přesouvat třeba jak v Opavě. Jo. Z fotbalu na basket. Tam je pravda, v Opavě to je kousíček, že? No, takže tady přeběhnou ulici a můžou být u nás. Dobrá, no to jsme trošku odbočili, a každopádně tohle jsem chtěl určitě zmínit a to je téma, který bych chtěl posouvat dál během všech dílů, protože to je jedna z jako myšlenek tohoto projektu. Naplnit haly lidma a šířit nějaký povědomí o českém basketu, protože si myslím, že to tady chybí a proto to tady vůbec vzniklo. No a my přeskočíme z tématu USK Praha, který jsme probrali si myslím pořádně, na téma nabídky, angažmá, peníze. Je známo, že, nebo respektive i současnou situací se to samozřejmě dost asi omezilo u některých hráčů. Ty jsi podepsal novou smlouvu, byly tam nějaké úpravy té smlouvy oproti tomu, co jsi měl doteď? No, tak lehká změna nastala. Byla pozitivní nebo příjemná? Já musím říct, že pro mě byla pozitivní. Jako víceméně, co jsem chtěl začít jednat, tak jsem si vyjednal, takže s čím jsem přišel, tak to mi víceméně schválilo. A ono to je spojené i s tou vizí té organizace, takže někdy možná i člověk ožilí finanční zajištění oproti tomu, jak se ten klub vyvíjí, ale... Tak. Pro mě v tuhle chvíli, a to probíráme hlavně s taťkou, že pro nás nejsou důležité finance v tuhle chvíli ještě. Myslím si, že finance by člověk měl začít řešit tak až ve 23-24 letech. Do té doby se měl hlavně ten člověk zajímat o to, kde se rozvíjí, jak se rozvíjí, jestli bude hrát, nebude hrát. Myslím si, že v tuhle chvíli je pro mě nejdůležitější fakt to, jestli mám kde trénovat, jestli mám dobrýho trenéra, jestli mám kde hrát, nebo jestli hraju. To je pro mě nejdůležitější. Jo, protože, jak říkáš, ve 24 furt seš mladý hráč, který má před sebou 10-12 let kariéry, kdy právě může ty peníze vydělat. Samozřejmě peníze jsou krásný, když si člověk k tomu vydělá nějakou korunu, tak je to hrozně super. A z osobního zkušenosti jako občas utrácím víc, než je jako zdrávo. Ale v tuhle chvíli ještě furt na ty peníze tolik nekoukám. To jasně, chápu. My jsme probírali i vlastně to, že ty jsi měl agenta, pak tam byly nějaký spory, teď vlastně seš bez agenta a byl jsi schopen si i bez něj, teda, jestli se nepletu, vymluvit nebo vykomunikovat tu smlouvu. To je téma vlastně, který jsme probírali i s Ondrou. Myslíš si, že je nutný mít vždycky agenta? Nebo je to i někdy jako zbytečný? Nemyslím si, že je to nutný, to asi ne. Nebo minimálně pro Českou ligu. Je to dobrý mít agenta, když chce jít člověk do zahraničí, že v Česku si člověk dokáže vyjednat smlouvu sám. Ale na druhou stranu si zase myslím, že když má člověk agenta i v Česku, tak ten za tebe řeší ty nepříjemné věci a to je hrozně super, že vlastně ty se nerozhádáš s trenérem, nerozhádáš se s manažerem, že to se rozhádá agent.
A to tobě může být jedno. Ty tlumočíš svůj názor přes agenta, já když řeknu, máš agenta? Řeknu požadavek agentovi, jo. Zkus to vyřešit. Mm-hmm. Ale já už mám prostě ruce čistý. Jasně. V tu chvíli. A ty se můžeš fokusovat tak, na ten výkon. Já se soustředím jenom na basket. To jestli on se tam s nima rozhádá, to mě už může být jedno. Mm-hmm. Tak v tomhle případě to je třeba věc, kterou jsme probrali s Ondrou. To si myslím, že je určitě pozitivní, protože pak ten sportovec má tak, vyloženě prostě mám čistou hlavu. A když to s nima nevyjedná, jako OK, zkusil jsi to, děkuju. A prostě nepřijde za mnou nasranej trenér, prostě, že jako, co to vymýšlím za blbosti, ne. To řeší prostě s tím agentem a jasně. Já mám ruce čistý a můžu se soustředit a můžu s trenérem řešit jenom basketbalové věci a nemusím řešit tyhle. Jo, tak to si myslím, že určitě pozitivní a dobrá volba. Když jsme u těch angažmá, měl jsi někdy nutkání odejít na univerzitu, do státu? Nikdy jsem to nutkání neměl. Protože teď je to hodně populární, třeba kluci z USK dost, nebo takhle, konkrétně. Honza Zídek, Patrik Samoura, David Bem, tak to jsou všechno zajímaví hráči, který právě na ty univerzity odešli. A mě zajímá tvůj pohled na tenhle ten styl novýho angažmá nebo odchodu prostě do jiného klubu. Já si myslím, že pro garda je to hrozně těžký se v Americe prosadit. Že když je člověk přes 2 metry, tak je to pro něj daleko jednodušší, protože když ještě umí střílet, takže jako Zídě a David, takže v tom je to pro ně daleko jednodušší. Že já si osobně myslím o sobě, že nejsem nějak atleticky na takový úrovni, jako jsou ti Afroameričani, ale myslím si, že to pro mě není ta správná cesta. Já už jsem se o tom bavil, kolik mi mohlo být, 15-16 let s panem Jachanem a jasně jsme měli oba dva stejný názor. Jako, když za mnou přišli různí agenti, jestli nechci hrát na univerzitu, tak jsem tak jako o tom přemýšlel nějak tak, ale vždycky jsem došel k názoru, že si radši chci vybudovat tu cestu přes Evropu, než přes tu Ameriku. Ono to je, si myslím, hrozně velký nutkání pro kluka v 15 letech, který de facto v uvozovkách možná ještě neví, co chce, a teď mu přijde agent s smlouvou nebo s nějakou nabídkou, kde svítí americká vlajka, tak ono je to asi hodně lákavý, že jo? Tak jako ten život na té univerzitě musí být strašně super, tam prostě přijdete, máte všechno, stipendium, hrajete, holky vás chtějí, prostě party, nebo jako vypadá to tak, jako navenek lítáte private jetama, jako, a pak přijde člověk zase zpátky, nebo často se stává, že přijde zase zpátky a je z toho jako překvapený, jak to funguje tady, no. Je pravda, že vlastně ta éra třeba Prokopa Slaniny a Pekárka, a to jsou vlastně všechno kluci, kteří potom zase se vrátili. A teď jsou zase zpátky v Čechách a nemyslím si úplně, že by jim ta univerzita nějak moc jako pomohla oproti tomu třeba, když to srovnám s tebou nebo s podobnýma hráči tvýho typu, že by na tom byli, co si českého, nějak jako vodoslíp asi. Nechci jako hodnotit samozřejmě hráče, ale jako z laického pohledu. To je asi pohledu, individuální. No, jakoby čekal bych, že když půjde člověk na univerzitu, tam bude hrát pod úplně jiným stylem basketu, takže sem přijde třeba jako hráči typu Appleby, který teda nepřišel z univerzity, už byl starší, ale ten drive, který on sobě měl z té Ameriky, tak ten byl jasně jako vidět. A to si myslím, že úplně tady v těch klucích, který přicházejí, že není. Že se to tam za tu dobu jakoby nevybudovalo. Já si myslím, že třeba je to i tím, já můžu třeba hodnotit Kubu Jokla, který v té Americe nedostával zase takové příležitosti, takže si nedokázal vybudovat tady tu mentalitu, ten drive na ten koš. Že ho tam brali jako nějakého podavače, nebo prostě, že člověk, který má v podstatě slonů srolovat a dostat míč do dolního postavení a vyhazovat na střelce. Hrálo se prostě takže na ty tři hlavní, takže on neměl moc možnost to tam nějakým způsobem ničit. No. To je pravda, to jsem se bavil, teď nebudu jmenovat, ale že je to dost taky o tom, že oni ti něco slíbějí, ale pak to vlastně, jo, to bylo vlastně i v rozhovoru s Kubou Dombekem, že tam bylo dost často jako slibovaný nějaká minutáž, ale de facto nepřišla a na konci sezóny ti coach řekne, hele, zase prostě příští rok už ti to dám a zase to nepřišlo a ty vlastně strávíš x let na lavičce. Takže možná tady v tom případě,
když už ty kluci tam byli a dost se jich i vrací, tak možná i pro nový hráče, který o tom uvažují, tak nechci jakoby jim dělat názor, ale možná tady ten tvůj pohled na věc je lepší. Já si ještě myslím, že ta univerzita je hlavně pro hráče, kteří tady nemají ještě tolik vybudovanou nějakou pozici lídra, nebo chci říct hráče, kteří by nedostali tolik prostoru v mužské kategorie, ale zároveň si chtějí udělat školu a skloubit to s basketem, že chtějí dělat to, co milujou, takže ta Amerika jim to nabídne. To tady v Česku je složitější, jako jde to zvládnout, ale to propojení školy a basketu je tady v tu chvíli ještě jako na nízký úrovni oproti té Americe. To je pravda, no. To je vlastně to, co jsem zmínil v minulém dílu, že Patrick Samura možná z větší části šel i kvůli tomu studiu, aby si udělal školu a zároveň zůstal v tom basketu. Když jsme u té školy, tak co ty a aktuální situace se školou? Seš někde přihlášený na výšce? Teď mě přijali na Masarykovu univerzitu. No tak gratuluju. Děkuji. Super. A oborově? Regenerace a výživa ve sportu. Takže zůstáváš u sportu tak. Dál i ve studiu. Tak jo, to si myslím, že jako se hezky pojí a potom i v nějakým dalším po basketbalovém životě to můžeš uplatnit a můžeš vlastně skloubit ty zkušenosti z toho basketu pak s těma zkušenostmi. Tak já hlavně jsem na to šel i, že si myslím, že mi to může hodně pomoct do té mojí kariéry, protože už teď se hodně zajímám, vlastně už od mala, jako mě k tomu vedli rodiče, aby jsem se zajímal o výživu a o regeneraci, že jako na to dávali hodně velký důraz, hlavně na tu regeneraci, protože věděli, že to mám hodně. Takže jsem se tomu věnuju jako pořád a je to, za mě to je prostě 60% výkonu regenerace a výživa. Ten trénink je tak 40 a 60% je ta regenerace a výživa. To je nutný říct a tohle si zapamatujte všichni, kdo začínají s basketem nebo jsou v těch raných letech, tak to si myslím, že je určitě důležitý zmiňovat. Vždycky taťka říkal, teď to nepocítíš, pocítíš to za 10 let. Uvidíš sám. Takže snažím se na to fakt dbát, no, aby jsem hrál co nejdýl. No to určitě. Pak tady máme hráče, jako je Petr Benda, který ve svých 38, jestli se nepletu, 38 je. 38 nebo 39, no něco takový. No každopádně už je to prostě hráč, který by normálně mohl ukončit kariéru, ale tím, jak on se o sebe stará a řádí neskutečně. Jako. Tak hraje furt jako vlastně u mistra ligy, takže. Ale neskutečně, jako klobouk dolů. Bomba. To je fakt bomba. Dobrá. Ty jsi teď mluvil o regeneraci a že je to důležitá část tvý přípravy a měla by to být i důležitá část přípravy všech mladých hráčů, aby byli na palubovkách co nejdýl. A pojď nám trošku rozvíst, co ty vlastně pro to děláš. Ať už je to, co se týče regenerace po tréninku nebo případně nějakou přípravou před tréninkem, potažmo stravu. Největší část mojí regenerace je asi spánek. To je asi nejdůležitější. Snažím se. Normálně v noci spím nějakých 9 hodin, 8-9 hodin. A pak si dávám poobědový spánek, hoďku, max, víc ne. Ale protože pak se cítím zase rozbitej na ten trénink. Teď to chci říct, já to osobně mám tak, že já si během dne ač na 20 minut dřímnu a jsem pak úplně nepoužitelný, takže jako seš v pohodě. Jo, jakože dám si hoďku, v té se snažím nějakým způsobem usnout a zbudit se, takže třeba se mi půl hoďky nedaří usnout a půl hoďky spím, takže to záleží, jak rychle usnu, takže mám tam vyhrazenou jako hoďku, kdy se jako snažím spát. A jako nejtěžší je to pro mě se spánkem po zápase, protože hrajeme většinou večer, pak člověk přijde úplně napumpovaný, ještě když si předtím dám kofeinovou tabletu, že jo, nebo nějaký kafe, no, takže spát třeba ve 4 ráno, takže to je takový složitější, takže spím přes den třeba v neděli, ale další součást regenerace jsou masáže, to se snažím, když je náročný týden, tak dvakrát, když je to míň, tak jednou. Že mám maséra a chodím do sauny a do výřivek dvakrát týdně. A teď poslední roky jsem k tomu zapojil kryo saunu. Chodíš do ledu. Kryo komoru, tak. A vlastně chodíme s klukama do studené řeky.
Takže neděláte kádě, ale skáčete? Jo, děláme kádě, ale v rámci team buildingu občas jdeme, nebo jednou, dvakrát týdně jdeme do studené řeky. No. Jako káď to je základ po každém tréninku, takže... Jak jsi tady v tom případě, jak jsi dlouho zvykal? Nebo takhle, kdy jsi poprvé sešel s tady těma metodama studeného regenerování? A jak dlouho jsi zvykal na to jako vlíz prostě do kádě s kostkama ledu? Jako do kádě s kostkama ledu už jsem chodil, nevím, od 14-15 let jsem na USK. Mm-hmm. A do řeky jsem šel poprvé s klukama, teď nechci kecat, by to byl prosinec nebo leden. Aha. Někdy takhle okolo Vánoc to bylo, takže to byl takový super start, no, pro mě. No a tak tady v tom případě i to se říká, že tímhle tím člověk nabírá imunitu. Mm-hmm. Byl jsi někdy v poslední době nemocnej? Nějak jako víc, krom klasický chlapský rýmičky? Ne. To si právě moc nevybavu, ale jakože nebývám moc často ani nemocnej, protože jak se snažím o sebe starat, tím různý vitamíny, takže se mi nestává, že bych byl týden nemocnej. To se mi jako stalo 4 roky zpátky třeba. Pamatuju si naposledy, že se mi to stalo týden před Euroligou, což bylo nepříjemný, ale dostal jsem se z toho, takže. Jo, tak to ukazuje to, že když člověk sportuje a stará se o sebe, tak já osobně jsem taky už ani nepamatuju, jako neležel s angínou, takže. Jako důležitý je se fakt o to tělo starat, když je člověk unavený, tak ještě víc o to se starat, takže. Takže když řeknu, že jsem unavený, dobře, jsem unavený, tak si radši lehnu, než půjdu do sauny, tak já radši půjdu do sauny a pořádně tam jako zregeneruju, nastartuju to tělo. Ale třeba na mě to má i hrozně psychický vliv, ta sauna a ty výřivky, jakože třeba necítím se ani tak jako bolavej, abych tam musel jít, ale když tam vlezu, teď tam jsou ty voní esence, takže tak jako vyčilu, jsem hrozně spokojený a jdu jako novej člověk a hrozně se těším zase na druhý den na tu práci, takže. Že to je i mentální čištění prostě. Takže pro mě to je hlavně i mentální. Super. Tak, regeneraci jsme probrali a možná trošku navazující otázka je disciplína, pracovitost a motivace. Jak ty se motivuješ, nebo respektive bylo to v tobě vždycky, že jdeš do všeho na 120% a makáš prostě od rána do večera, nebo jsi měl období, kdy to bylo míň a pak přišlo nějaký období, kdy to jako se zlomilo a teď jsi prostě řekl, že na sobě budeš makat? Tak já už od malička mám takový pravidlo lepší tuhej, než být druhej. To je hezký, co si budu pamatovat. A platilo to úplně ve všech sportech, co jsem kdy dělal. Já jsem docela dost soutěživý člověk. Mm-hmm. Já od hry Člověk se nezlob se až po lyžování, tak všechno chci vyhrát. Když nevyhrávám, tak jsem jako hodně naštvaný a nepříjemný na lidi. Mm-hmm. A nejhorší je to, když s někým hraju v týmu, tady ty hry různý, takže to mě lidi nemají moc rádi, nechtějí být mým spoluhráči. Ale mě motivuje prostě ten pocit vítězství, že za každou cenu chci být nějakým způsobem nejlepší, sám chci překonávat sám sebe a to je to, co mě žene dopředu. A další zdroj motivace jsou lidi okolo mě, protože lidi, rodina, přátelé, přítelkyně, tak ty do mě vkládají obrovský naděje a podporujou mě v tom, co dělám a já jim to chci vrátit tím, že jim přinesu nějaký výsledky z toho, co dělám. Takže to mě motivuje. To je hezký přístup. Je tam i někdo, nebo sešel ses někdy s tím, aby ti jako profesionál radil, co se týče motivace nebo nějaký mentální přípravy? Měl jsi nějakého mentálního kouče, zkoušel jsi? Měl jsem mentálního kouče tahle ten rok poprvý. Jsme měli v klubu paní a ta se nám snažila pomoct. Já jsem měl letos horší období, přestalo se mi. Měl jsem období, kdy se mi dařilo a pak najednou ten den, to si pamatuju do dneška, jel jsem autem z tréninku z ranního před zápasem a najednou jsem prostě do mě narazil člověk, prostě boural jsem. Aha. A volám našemu asistentovi, že jsem prostě boural, že to jako nevypadá dobře, jako, že jsem psychicky z toho, jako, že mě nic samotnému, nic, jako, nestalo, nic se mi nestalo, ale bylo to jako před zápasem, pro mě to je první moje bouračka v životě, takže jsem z toho byl takový a říkám mu, hele, dneska se na to vůbec necítím, prostě nemůžeš říct trenérovi, že jako ať mě nedává do základu, nebo to, že jako vůbec.
A to jsme tuším hráli s Děčínem a to byl, a on říkal, hele ne, to zvládneš, prostě odehraješ to. A já jsem věděl, že to bude špatný, jako necítil jsem se, snažil jsem se usnout ještě. Když se to nějak vyřešil před tím zápasem, vůbec se mi to nedařilo a přišel jsem na ten zápas úplně vyklepaný a stejně tam dal do toho základu. A to byl můj nejhorší životní zápas, jako nula, to byl no, takový cripple double docela, to bylo 0-0, 7 ztrát a jako šílený a od té doby jsem měl jako špatný období, nějaký 4-5 zápasů a to jsem po druhém zápase už jsem to začal řešit s trenérem, že jako kouči prostě potřebuju někoho a viděl jsem, že tam máme tu paní koučku, takže jsem to řešil a měl jsem s ní pár sezení a zase od té doby prostě nastavili jsme tu hlavu nějakým způsobem, aby pomohlo to. Jakože předtím jsem tady těm věcem vůbec nevěřil, ale v tu chvíli, jak jsem byl psychicky jako na dně z toho, že prostě teď se mi nedařilo, jako dal jsem nulu, to se mi nestalo, už ani nepamatuju, tak prostě nevěděl jsem, co mám dělat, byla to pro mě v zásadě nová situace, takže jsme se snažili mě nějakým způsobem nově nastartovat a musím říct, že se to povedlo. Bylo to takový, jako, že se z toho vymluvil, nebo jak probíhala ta terapie? Já jsem měl takový problém, že jsem se pak zase strašně soustředil na sebe, že prostě teď se mi nedaří, jako co musím změnit a takhle jsem jako přemýšlel. Hned první věta, kterou mi paní dala, bylo prostě dostaň se z hlavy. A já opět, co? Nevěděl jsem, co mám dělat. A ona, no dostaň se z hlavy. A jo. Dostaň se ty. Já jako, se mám dostat ze svojí hlavy. A já úplně jakože nevím, co po mě vlastně chce. No a dala mi různé metody, jak se vlastně k tomu dopracovat. A je pravda, že když jsem se začal soustředit úplně na jiné věci a ne sám na sebe, tak to šlo jako úplně diametrálně jinam, ten můj výkon. Zajímavý. No, tak to je zajímavá zkušenost, já jsem teda... Taková jednoduchá věc a změnila mi taky život, takže... No jasně, stačí někdy prostě jenom si promluvit s člověkem. Člověkem, který s tím má zkušenost. Tak. A, zajímavý. Dobrá, měl jsi, možná teď jako celkem zajímavá otázka, měl jsi někdy pocit nebo chtěl jsi někdy s basketem skončit? Měl jsi někdy takový období? A případně z jakého důvodu? S basketem jsem asi nechtěl nikdy skončit. Nebo bylo období, kdy to jako bylo období... to nebral úplně na 100%, jako že to nebyla tvoje hlavní priorita? No. Asi se to stalo. Stalo se to někdy, když mi bylo 15-16, tak jsem si dvakrát za sebou zranil ruku. Jenom tak jako prostě zlomený prsty, ale člověk, měl jsem to tak blbě, že s tím jako nešlo hrát. A pak jsem... Basket častý, no. No, takže... Přitom to byly jako blbosti, ale to okolí jako na mě vyvíjelo tlak, jakože jsi zraněný prostě, co se stalo, blablabla, jakože... A mě to jako štvalo, protože jsem byl jako čerstvě přestěhovaný jsem v Praze a byl jsem tady jako sám a teď jako to okolí na mě vyvíjelo nějakým způsobem tlak a... Pak jsem si vlastně ještě jednou zranil ruku, to jsem si udělal jako vazy z zápěstí, to bylo na díl. Takže to bylo období, kdy jsem jako říkal, to už na to kašlu prostě, jako dvínám. A tam jsi měl pauzy mezi tím, nebo to bylo, že to jako navazovalo? Jo, zlomil jsem si jeden prst, to bylo na turnaji v Německu. Pak jsem se uzdravil a asi dva dny na to jsem si zlomil druhý. Pak jsem se uzdravil třeba měsíc jsem byl jako zdravý. Ani ne, a zranil jsem si tu ruku, takže to bylo takový úplně pro mě frustrující, jako nejsou to takový zranění, jako když si někdo přetrhne křížák, ale jako bylo to no, pro mě... No jasně, bylo prostě třeba na měsíc, dva, tak, možná jako, bylo jako mimo. A to se mi předtím taky nikdy nestalo, jako že bych byl zraněný a ještě kordy by mi někdo nadával za to, že jsi zraněný prostě, takže to pro mě byla taková nová situace, takže jsem z toho byl takový špatný. A... Jako říkal jsem si, jako se na to vykašlat, ale jakože vždycky tam byla ta motivace v tom, že jako nemůžu zklamat ty lidi okolo sebe, navíc mě baví to, co dělám a měl jsem furt před sebou ty cíle, které jsem si stanovil, že jednou chci být tam a tam a takže to mě tak jako u toho drží furt. Tak to je hezký, že tě to nepustilo nikdy. A ono, když se člověk, ono je vždycky, když jsem se učil být trenérem, tak mě bylo vždycky říkáno, že když s tebou jako ten kluk, ten hráč vydrží 2-3 roky, takže po těch 3 letech si to, jako když u toho vydrží, tak si ten basket zamiluje. A pak, že už je to de facto jako... Na celý život? Na celý život, nebo není to... že už na něj můžeš i víc tlačit potom. Jo,
a on už se toho nepustí. Takže tady je asi vidět to, že prostě ty si ten basket zamiloval a bylo to silný. Já už jsem si tu lásku vybudoval vlastně už od malička, protože mě jako od malička bavilo běhat s míčem a házet ho nějakým způsobem furt na koš, když jsem tam nedohodil. Tak už jenom to byly takový milníky, že prostě jo, teď už ten koš dám, teď už prostě furt jsem tam nemohl dohodit, jsem to házel spodem. A tak potom, když to přišlo, to byly taky prostě malý motivace, že prostě teď dám ten koš, teď už dám dva a tak. Takže. Takže takhle jsem si vybudoval tu lásku k tomu sportu. Když jsi takhle disciplinovaný a opravdu jako profi sportovec, jak dlouho trávíš posilovně? Protože dost času máte klasický trénink v hale, pak je nějaká ta regenerace, masáže, sauna, všechno. Ale pak určitě máte nějakou povinnou posilku, ale z tvýho třeba Instagramu vidím, že jsi posilovně pečený, vařený celkem, tak jak dlouho trávíš posilovně? Jako posilovna... Já nejsem zas tak fyzicky vybavený člověk, nebo hráč, že musím tam strávit delší dobu. Pro mě je hrozný problém nabrat svalovou nebo obecně jako hmotu. Takže nejsi jako Ondra, který půjde dvakrát do posilky a je z něj hrana. K tomu musím jíst ještě tuny doplňků stravy, musím jíst jako tuny jídla a přiberu 2 gramy. Takže to je moje velký mínus na mojí pozici, že se mi nedaří přibrat, takže proto chodím do posilovny právě. Nejvíc jsem to teď pocítil, když jsem hrál to one-on-one challenge. A se Šimonem Ješkem a ten mě tak zmuchlal, že jak papír, takhle mě zavodil. Takže to pro mě bylo obrovský, zklamal jsem sám sebe, že jsem nakonec byl připravený. Spoustu lidí mi říkalo, hele, máš na to ještě čas, buď trpělivý, prostě ta váha přijde, ale já nejsem člověk, který chce na něco čekat. Chci tomu jít nějakým způsobem naproti, takže jsem se hned druhý den zavřel do posilovny a od té doby jsem byl v posilovně a nabral jsem nějaký kila. Upravil jsem zase nějakým způsobem stravu, takže teď jsem trošku víc v shapeu, než jsem byl předtím, takže nějakým způsobem mě tohle to zase posunulo. Takže je to i nějakým způsobem tvůj plán od trenérů a i tvůj osobní plán být trošku narostlejší a zase jakoby pomoct tomu týmu tím, že půjdeš do toho kontaktu víc. Tak já jsem to třeba hrozně pocítil i na té repre, jak jsem byl, že v tom únoru, že i v tu dobu jsem, když jsem tam hrál proti Bočimu, Vojtovi nebo tak ty jsou fyzicky úplně někde jinde. A jako říkám, volal jsem za nima jak vlajka ve větru, že prostě jako ty, když do mě šli, tak jako to bylo pro mě fyzicky strašně náročný. Já třeba oproti ostatním nestrácím rychlostně, to si myslím, jako, že mám zase občas navrch, ale silově je to pro mě horší. No. Takže je to podobný příběh jako u Satyho, který taky chvílema nebo nějakou dobu bojoval s váhou, že jo, a pracuje předpokladem stále na tom. Takže to je něco podobného. Tak. Dobrá, pojďme. Zase ještě chci říct, že je lepší tu váhu nabírat, než jako schazovat. No tak jo. Že někdo má problémy s tím, že je zase silnější, takže se snaží zhubnout, ale... No to je možná, to jsi mi nahrál na hezkou otázku, když jste se vrátili po té nenucené pauze, no nucené pauze po tom koronaviru, co kluci v týmu nabrali, nebo byli poctiví a pracovali doma? No, tak jo, byli tam lidi, kteří pracovali a byli tam lidi, kteří nabrali, no. Já jsem se snažil celou korunu nabrat, jako přiznám se, že za stolik třeba jsem toho nenaběhal, ale v posilovně jsem přijímal doma posilku, takže jsem se snažil jsem se nějakým způsobem přibrat a dopadlo to tak, že mi klesly procenta tuku asi ze 7 na 5,1. A to bylo tak celý, takže přibral jsem pásnu fakt jenom kilo, 2. Ale byli lidi, kteří jako přibrali i tuk, no. Takže můžeš být konkrétní? Radši nebudu jmenovat. Ne, jasný, v pohodě. Dobrá, no, pojďme od tohohle tématu. Teď trošku skočíme úplně do jiného ranku, ale samozřejmě furt si myslím zajímavého pro diváka. Ty jsi dost často, nebo to je možná blbě řečeno, ale co se týče partnerství tvýho, tak jsi měl víckrát profi sportovkyni, nebo holku, která byla prostě jako ve sportu, ať už basketu, nebo v jakýmkoliv jiném sportu, byla na profesionální úrovni. Myslíš si, že je možný skloubit to partnerství i se člověkem, který v tom profi sportu není? Protože tam musí být určitě velký jako nutkání té
partnerky v tom jako stahovat toho člověka trošku od toho basketu, si myslím. Nebo že není úplně jako člověk od člověka samozřejmě, ale vždycky bude mít větší pochopení ten profesionální sportovec pro toho partnera, než člověk mimo profesionální sport. Sešel ses někdy s něčím takovým? Nebo jaký na to máš jako názor? Myslím si, že to je o tom, jak se to ten člověk nastaví. Když bych šel jako do partnerství s někým, kdo nedělá žádný sport, tak bych mu řekl, jak se věci mají, jak fungují. Jestli chceš, buď. Jestli chceš, tak buď, jestli ne, tak ne, jako prostě tak to funguje. Takže je to jenom o tom, jak si to ten člověk nastaví, no. Takže. Byla v tvém životě někdy holka nebo slečna, která byla mimo basket nebo mimo tu profi sféru? Ne. Okay. Okay. Ale zároveň jakoby tvůj názor je takový, že si myslíš, že to lze. Když vlastně, no, jako myslím, že to lze, jako. Že to je prostě jenom o tom, jak si to fakt ten člověk nastaví, jestli se ten druhý nějakým způsobem přizpůsobí. A je to fakt jenom o tomhle, no, myslím si, jako. Buď to ten člověk chce být s tím druhým, nebo nechce, jako. Nevím, nemám s tím zase takovou zkušenost, abych o tom mohl mluvit, no, že jo, chápu, ale. Chápu. Ale většinou to tak, jako, asi funguje. No a uděláme na pár minut toho trošku bulvar. Ty jsi teď šťastně v vztahu s volejbalistkou, s fitkomístkou. Tak. Je to tak? Nevím, nepamatuju si jméno, omlouvám se. Ale jak jste na tom? Daří se? Je to, spokojený? Je to čerstvý, takže jo, já jsem spokojený. Takže, Říkal jsi, že to je náročný na to cestování? Je to náročný v tom, že jsme od sebe 170 km, ale teď musím říct, že přes to léto jsme spolu byli hodně. A nevím, i v té sezóně to bylo jako v pohodě. Takže vlastně nevidíme se prostě každý den, ale o to více na sebe těšíme. To je pravda, že se určitě člověk pak jako víc váží. Víc váží si toho času, přesně tak. Ale zároveň teda jako dá se, oni mají předpokládám podobný plán jako vy. Takže dá se to nějak jako skloubit a do týdne se jako vidíte. Jo, to jo. Jako minimálně tam je třeba trénink, že máme až odpoledne a předtím končíme jako brzo odpoledne, tak prostě jeden z nás buď jede tam nebo zase zpátky, takže se to dá. OK. No tak každopádně, ať vám to vydrží a jste šťastný. Občas takhle schlídnu nějaký instagramový příspěvky, tak vypadá to, že jste spokojený. No a my hned přejdeme na další téma a to je reprezentace, což je, si myslím, velký téma pro tebe a samozřejmě nechám si to říct od tebe, ale už co jsem četl, tak reprezentace pro tebe znamená hodně. A jak ty vzpomínáš na svůj první koš v reprezentaci za chlapy? Jako, mám to jak, vždycky, když mi to někdo takhle připomene, tak si to úplně vybavím, tu situaci, že jak to vlastně probíhalo. Že jsme si tam vlastně prostě s Vyjem jsme si tam řekli, že zahrajeme jedničku saltu, že on to má nacvičený, já to mám nacvičený, takže by to mohlo vyjít. A vyšlo to, no, jako. Víc tomu asi nevím, co bych řekl, to byla taková. Jako horší to bylo, že se prohrávalo, takže. No jasně, no, bylo to ve chvíli, kdy se nemohl úplně radovat navenek, tak, ale, no, ale jako bylo, zahrálo mě to. No jasně. Ale to je tak celý, no, jako prostě krásný pocit, ale první koš, no, tak snad nebude poslední. Snad nebude poslední. takhle to beru, jako, že nechci to oslavovat prostě, no, jako, zahrálo mě to, jsem rád, že to měli radost lidi okolo mě, ale chci zůstat nohama na zemi a prostě byl to první a doufám, že jeden z mnoha, takže jako. Možná jsme přeskočili touhletou otázkou, tu první, kterou jsme měli položit, a to je, co se ti vybaví, když se řekne reprezentace? No, co se mi vybaví, když se řekne reprezentace, tak. Když se řekne reprezentace, tak já si teď vybavím ten pocit, když se vyhlašovali v té Litvě ty jména, šli jsme na tu palubovku, a jsme tam stáli a když hrála ta hymna, i tam stalo těch 6000 lidí, tak. To je prostě tady ten pocit bych přál fakt každému sportovci, když hraje ta česká hymna. I byť to bylo venku, tak ten pocit je jako úžasný a nosit tady tu českou vlajku
a vědět, že vás sleduje celý, nebo spoustu lidí jako v České republice a bojujete vlastně i za ně, tak to je prostě pro mě nejvíc. Takže jsi jeden z těch hráčů, který by neodmítli reprezentovat? Odmítl jsem dvacítky z důvodu zranění achilovky. Tak to je ale jasný. Protože jsem se chtěl i připravit na sezónu, věděl jsem, že ta achilovka není v pohodě. Do poslední chvíle jsem to řešil, jako rozhodl jsem se za 5-12, že nepojedu. Ale bylo to pro mě těžké rozhodování, ale určitě bych neodmítl repre jen tak, jakože se mi nechce. To určitě ne. Tak to se cení. To se rozhodně cení. Ty jsi absolvoval teď nedávno, vlastně díky té krizi, která byla, tak jste se hezky sešli reprezentační sraz U24, kde vás vlastně z těch 14 kluků 7 bylo původně z USK. Takže to bylo zajímavý. Jak se ti hrálo? Nebo respektive, jak jsi užil ten týden, protože většina z těch kluků byli s předpokládaný kamarádi a dlouholetý. Tak jak jste si užil ten týden? Tak úplně první věc, když jsem viděl ten rooster, tak jsem si říkal, wow, tady jsou za mis USK. Tak jsem se na to těšil, že se zase jdu s klukama, se kterými jsem se dlouho neviděl, Zidia, Boomix, tak ty jsou všichni v Americe, Patrik. Takže jsem se na to hrozně těšil, no, že jako se zase sejdeme a zahrajeme si spolu zase jak za starých časů. No jasně. A tím, že vás tam bylo takhle povíce z USK, tak dokázal by si představit takhle hrát i kooperativu? Bylo to jako, ladila tam jako, ta chemie, anebo už to jako bylo musím takový, říct, že jste, musím že jste říct, jako už každý na jiný vlně? Musím říct, že na to, že jsme tam spolu byli takhle krátce a teď každý přišel z Ameriky, z USK, z GBA, jako z různých z týmu, tak to docela sedlo, tyjo. Musím říct, že to bylo, že jsem z toho byl jako mile překvapený, že když jsme hráli ten zápas, tak jsme nehráli vůbec špatně. A že si to sedlo, takže tak dokážu si tak jako představit, ale otázka, jak bychom dopadli, no zase jako třeba řeknu oproti těm fyzičtějším týmům, jako je Děčín, Ústí a tak, Pardubice, tak nevím, jak by jsme dopadli na kila, no. No to je pravda. Témat bylo hodně, ale pár jich ještě máme. A mě zajímá ty a basketbalový rituály. Jestli vůbec nějaký jsou a pak když tak případně doplním nějakou otázku. Rituály asi žádný nemám, jako v tom, že bych si zavazoval nejdřív levou a pak pravou nebo obráceně. To jako takhle asi nemám. Snažím se mít ten den zápasový jako podobný, jako je ten tréninkový, že prostě jako vstanu, jdu na trénink, máme vždycky trénink předzápasový. Snažím se sníst jako něco normálního a ten spánek, no, jakože žádný rituál vyloženě nemám. Na tomhle tom jsem trošku jako ztroskotával. Právě na USK jsem měl taky trošku psychický problémy s tím, že jako když jsem si ten rituál neudělal, jsem si říkal, jo, nebude se mi dařit, takže... Jo, to si myslím, že mývají, jako by mladší hráči, že já jsem to měl, když jsem hrál, sice jsem nehrál žádný velký soutěže, ale byl jsem občas pověrčivý a když jsem si nevzal tyhle ponožky na zápas, tak jsem prostě jako nebyl... Nebo i třeba ty podkraťasy prostě, že musím být červený, ne modrý, jako... Tak koukám, tak jsem nebyl jedinej, tak dobrý. Takže od toho jsem se snažil jako odbourat, no, takže nemám žádný už rituály, prostě nechávám ten den plynout, snažím se ho mít nějakým způsobem jako stejný jako ten tréninkový a tak nějak funguju. Jasně. K těm rituálům se váže otázka na tvoje číslo, protože ty máš takový neobvyklý číslo 84. Popiš nám tu cestu, jak ses dostal k tomu číslu. 84, tak já jsem chtěl vlastně číslo 8, nebo hrál jsem vždycky většinou s osmičkou, ale když jsem šel do mužů na USK, tak tam měl osmičku Ondra, tak jsem si vzal 84, protože se čtyřkou jsem hrával ještě dřív. Je to takový spojení dvou čísel. A nemá to žádnou hlubší myšlenku, že by to něco znamenalo. Okay. Dobrá, to byla jenom okrajová otázka. Teď otázka, která mě zajímá hodně, tak je basketbal a marketing. Protože tohleto téma jsme tady probírali i s Ondrou a pro mě si myslím, že a pro hráče je velmi důležitý. Ty jsi jeden z mála, který tomu jdou naproti a nějakým způsobem na těch sociálních sítích a vůbec marketingu funguješ. Jaký ty máš názor na marketing v basketbalu? Co se týče teda ve vztahu s hráčema? Ať už je to nějaká aktivita na těch sociálních sítích, nebo vůbec, co si pod tím představíš? Já si myslím, že my jako hráči tomu věnujeme v Česku hrozně málo. Myslím si, že bychom si měli vzít příklad třeba od sportovců jako MMA
zápasníků, nebo můžeme se koukat právě i třeba v Americe, NBA, NFL, UFC, tak prostě ty se snaží s těma médiama pracovat a nedělají to, protože už jsou slavný, ale prostě snaží se nějakým způsobem komunikovat s těma fanouškama a myslím si, že když my jako hráči budeme prostě dávat příspěvky, ukazovat jim i svoje soukromí, nějakým způsobem trošku pootevírat, tak ty lidi si najdou k tomu basketbalu spíš cestu, než když prostě budeme uzavřený a nebudeme s těma fanouškama nějak komunikovat. Takže si myslím, že je hrozně důležitý, aby jsme s nima komunikovali. Že to, že s nima komunikuje tým, jakože postou příspěvky s hráčema, že se bude hrát, že se hrálo tak a tak, to je za mě hrozně málo. První aktivita by měla jít od těch hráčů jako samotných. Já třeba za to dostávám jako, schytávám občas jako kritiku, že jsem na tom až moc aktivní, ale zase na druhou stranu dostávám feedback, že jsem na tom málo aktivní, takže si myslím, my jsme v tomhle tom v Česku takový, chci říct, jako zaprdlí, že nechceme se otevírat na tom Instagramu nebo na různých, na Facebooku, Twitter třeba, myslím si, že bychom měli být víc aktivní na Twitteru v Česku, že se podívám, španělská liga, německá liga, všichni jsou tam aktivní na Twitteru a tady v Česku jako Twitter moc lidí nemá. A nebo teď novinka prostě TikTok, jako to si myslím, že je v Česku obrovská díra na trhu nebo obecně ještě furt světově. Že třeba se podívám na Roberta Lewandowského, ten je úplně jako mega aktivní na TikToku a to jako hraje Bundesligu a je to proto, že chce být těm fanouškům jako ještě blíž. Je to je přesně tak. Ten klub nebo ta komunikace klubu nikdy nebude taková, nikdy jako nebude ten hráč samotný. Přesně. A nikdy vám klubový Instagram neukáže, jak si Radek Farský ráno dělá snídani. Tak. Jo? A myslím si, že tohle to hrozně ty lidi zajímá. A jak jsi zmínil třeba MMA, tak já smekám před Ondrou Novotným, který do těch zápasníků šlape a předpokládám, že je to s nima dost těžký. Ten tady z toho udělal úplný fenomén. Jako. Tak tam je to prostě jako, když se podíváte na, jako Carlos Svémola a tyhle ty větší jména, tak tam je to jasný, že tam prostě ty views nebo ty followers budou. Ale už se začínají rodit i z těch malých, menších zápasníků de facto celebrity Instagramu nebo sociálních sítí. A je to, protože je to krásně jako na tom vidět, že to jde. Ale musí ten člověk dělat sám ten content. I ve chvíli, kdy třeba za toho hráče někdo ty příspěvky jakoby dělá, tak to není takový, jako když ten člověk si veme, jak si krásně dneska, když si jel sem na podcast, tak si natočil storyčko, že jedeš se na podcast, dáváme nějaký otázky a tohle, tak takhle si myslím, že by měli hráči komunikovat. A já ještě furt to dělám jako hodně špatně, já se s tím, já jsem v tom jako v plenkách, snažím se jako se to naučit co nejvíc, jakým způsobem, jak přidávat ty příspěvky na Instagram, v kolik je přidávat, to je prý taky hrozně důležitý, jaký hashtagy používat a tak. To je pravda, no, ten čas aby je důležitý. Aby to vidělo co nejvíc lidí a jako já to dělám proto, že nechci jako zviditelňovat jenom sebe, ale já chci zviditelňovat basket jako takovej, aby si ty lidi, kteří k tomu basketu nemají tak blízko, nebo ho vůbec nesledují, aby si toho všimli vůbec, že něco takového existuje. A to je to, proč já to dělám. Jako. A myslím si, že ten Instagram a Facebook a být aktivně v sociálních sítích může pomoct tomu hráči jako takovému, že jakmile ho tam uvidí hodně moc lidí, bude mít nějak tisíce sledujících, tak třeba už za nima budou chodit nabídky, já nevím, třeba přijde nějaká automobilka, hele, tady máš auto prostě, tady máš oblečení, tady máš boty a takhle si tě jako najdou a může to jako tomu hráči pomoct. Není to jenom prostě jako otravná věc, aby jsme byli jako lidem blíž, ale děláme to sami pro sebe. Je pravda, že když se podíváme na evropské soutěže, nebo teda respektive třeba řekneme Euroligu nebo NBA, tak tam dost často ty hráči mají někdy i větší příjmy z reklamy, než to, co si vydělají v tom klubu. Takže to je krásná ukázka toho, že když se tomu věnujou, tak ty lidi jsou těm fanouškům nebo těm ostatním lidem jsou zajímaví, protože na sobě pracují jako nikdo, jakoby ten, kdo je sleduje. Takže jako pojďme do toho a když to řeknu možná blbě, tak ty seš třeba pátý, šestý hráč na Instagramu, který má nějaký jako views nebo followers, ale kde jsou ty desítky dalších, který jako tady už na hlavně na té české scéně jsou jako dlouho. Jo, to je prostě, mohli by z toho jako těžit, nebo respektive prostě mohli by s tím pracovat. No. Třeba i když, pro mě ještě řeknu jednu věc, třeba příklad Tomáše Satoranského, který podle mýho názoru, kdyby se věnoval sociálním sítím,
tak je schopný tam mít klidně třeba 500 000. Má tam 91 tisíc nebo kolik, jestli se nepletu. A to je přesně příklad toho, kdy on by... On sice jako asi to nepotřebuje, ty spolupráce, nějaký partnerství tam má, ať je to, mám pocit, s Adidasem, ale mohl by z toho jako krásně vytěžit víc, jo? To určitě. A takových hráčů je spoustu, třeba Kawhi Leonard, nebo prostě lidi, kteří se jako nechtějí moc ukazovat, nechtějí ukazovat to soukromí. Já to, jak to respektuju jako, to, no, jasně, no. Ale to je jako jejich volba. Já to dělám, mě třeba za mnou chodí lidi, hele, ty tam prostě postuješ moc příspěvku, jako mě to nebaví, já říkám, no tak mě nesleduj, no, jako. Já už to nedělám proto, abych oslovil tebe, jako já prostě, ty víš o basketbalu, víš o mě, tak ty už mě v zásadě, jako když to řeknu blbě, nezajímáš, ty už, mě zajímají lidi, kteří jako basketbal neprožívají, ty já chci oslovit. No jasně, aby si ukázal, aby si ukázal, že já hraju basketbal, no, jak to vypadá v Brně a tak, prostě jako, to, že mě sledují basketbalisti, to je super, ale já potřebuji oslovit ty, co nehrajou basketbal. Tak. To je hrozně hezký, že de facto máme podobný cíl z mý pozice ze stránky Czech Basketball Players a ty z pozice hráče nalákat lidi k basketbalu. To je super. A tohle je možná výzva. Další je z výzev, který jsem i dával v prvním díle. Teď to bude výzva na hráče, aby byť je to aspoň trošku baví, tak aby byli aktivnější. Samozřejmě ve chvíli, kdy je to nebaví, tak to respektuju, ale dá se s tím pracovat a myslím si, že když to bude dělat větší počet lidí, tak to pomůže nejenom jednotlivci, ale celému tomu sportu. Přesně tak. Dobrá. K tomuhle ještě samozřejmě dotaz přímo na tebe. Sešel ses někdy s nějakou spoluprací nebo máš teď aktuálně nějakou zkušenost s nějakým partnerstvím? Teďkon čerstvě mám spolupráci s obchodem, který prodává basketbalové boty a basketbalové oblečení. Mm-hmm. Jak ta spolupráce funguje? Je to na bázi toho, že oni ti jednou za čas dají nějaký vybavení? Nebo a co za to chtějí? Tak to chtějí za to, aby jsem je propagoval v příspěvcích. A aby když tam jdu, tak si natočil nějakým způsobem věci na Instagram, že jsem tam byl, že to tam jsou tady ty věci a tak. A mám tam daný jako nějaký budget, ve kterém si jako můžu vybrat nějaké věci, basketbalové boty a tak. Takže příjemná záležitost. Takže ty seš za mě super, já jsem člověk, který se dá oblíkat, takže jako mám rád oblečení, hezké oblečení, takže když jsem naskytla ta možnost tyhle spolupráce, tak já jsem to vítal. A já už jsem to i říkal, že to byl vždycky můj sen spolupracovat s nějakým basketbalovou značkou nebo s basketbalovým obchodem, takže teď se to naskytlo, takže já jsem za to úplně nesmírně šťastný. No, tak to je super. A to je krásná ukázka toho, že to jde. A Radek má, mám pocit, něco přes 2000 followers. Mám 2500. 2500. Což jako v tom marketingovém, to což přesně, jako v tom marketingovém světě to není úplně moc, ale zároveň tím, že seš cílený na úzkou skupinu lidí, tak pro ty obchody tady s tím oblečením nebo s jakýmkoliv vybavením pro ten sport, tak seš hrozně zajímavý, si myslím. Protože jestli když to porovnám třeba s Instagramem Czech Basketball Players, tak já tam mám nějakých 4200 lidí, a Instastory si slídne v průměru nějakých 1500 lidí. Mm-hmm. Což si myslím, že už není úplně špatný zásah. To mám tak nějak podobně, no, že kolem 1300 kouká na stories. Tak to máš ještě jakoby kvalitnější, je vidět, že máš ještě kvalitnější stránku. A to si myslím, že už by ty úzce fokusované firmy mohlo zajímat klidně. Že to není úplně málo už. Tak hlavně si myslím, že tohle ta spolupráce vznikla, že ten obchod je v Brně. Jsem brněnský hráč, takže to chtějí asi rozšířit i na ty brněnské lidi víc, aby se vítali k ním do obchodu. No jasně. Dobrá, no takže z tady té otázky jasná message. Firmy, všímejte si basketbalistů a zároveň basketbalisti pracujte na svých sociálních sítích. Je to tak? Pojďme trošku od biznesu a sportu. Co Radek Farský a volný čas? Když už teda ten volný čas je a nejseš zrovna na cestě za přítelkyní, tak předpokládám, volný čas trávíte spolu, ale co je ta náplň toho tvýho volného času? Máš nějaký koníčky? Tak rád cestu, rád poznávám nový i starý místa, že se rád vracím na ty starý místa, kde to mám rád. Mm-hmm. Dělám rád jiné sporty, jezdím na kole, občas zahraju si beach volejbal, tenis. Je ve smlouvě, promiň, že ti ještě do toho skáču, je ve smlouvě něco, co bys nemohl?
Lyžování. Lyžování. To je ve všech basketbalových sportech. Já si myslím, že tam mám jako psané extrémní sporty, že jako horolezení a tak. Jo. A na to se vztahuje teda i lyžování. Ale to mě lyžování mě jako chybí nejvíc. To mě vždycky hrozně bavilo, dělal jsem to vždycky rád a teď už nemůžu, no. Ale tak třeba zase po kariéře, no, si to užiju víc. No jasně. Budu se na to těšit. A jestli to je jediný sport, který nemůžeš? Jestli se nerozsypu, tak, tak snad to ještě budu moc potom dělat. No, tak ono je to pochopitelný, protože tam jsou namáhaný ty kolena hodně. Já to respektuju úplně, jako buď jsem si vybral, že budu dělat basket, tak budu dělat basket a podřídím se tomu, co dělat nesmím. Tak no, jako, to respektuju. Každý sportovec má nějaký omezení. Tak. No a pojďme teda zpátky k tomu volnému času. Tak co je teda tvůj nejvíc vyplněný čas, nebo čím je nejvíc vyplněný ten tvůj volný čas? Odpočívání. Takže jsi nadšenec konzolí? Taky hraju. Teď musím říct, že jsem to hodně omezil. Já jsem asi tak 14 dní týden před karanténou jsem prodal PlayStation. No, tak to byla, to byla největší chyba, co jsem kdy v životě udělal. A pak jsem teda naštěstí můj švagr, tak naštěstí mi půjčili jeho PlayStation, že jsem ho hrál i přes karanténu. Ale hraju, no, hraju. Občas hrajeme online s klukama, takže. Já se zeptám jako úplně prvou otázku. Já jsem zachytil na webu, že ty hraješ dlouhodobě na klavír. Je to aktuálně stále pravda, nebo jsi s tím už seknul? Ne, tak jako mám pořád doma, nebo přivezl jsem si domů do Brna klávesy, takže když mám chuť, nebo prostě chci si zahrát, tak se naučím nějakou novou písničku. Je to příjemný způsob odreagování, když prostě jsem nějaký naštvaný, nebo nemůžu usnout, tak si prostě hraju a učím se. A je to fajn v tom, že když potom třeba někam jdeme, nebo je tam piano, tak si k tomu můžu sednout, ostatní si třeba zaspívají, když to znají, nebo tak. Takže nějakým způsobem zase můžu pobavit lidi, jako tak to dělám v basketbalu. Snažím pobavit lidi i pianem. Ale spíše to jako pro mě, že jako mě to baví, že mám rád hudbu a mám rád prostě klasickou hudbu, takže si zahraju jako cokoliv. Hezký, zajímavý. To bych, co se týče té klasické hudby, jak to bych do toho úplně neřekl. Když jsem u té hudby a u toho klavíru, kdy jsi hrál naposled? Asi na Kozičovo svatbě. To je Honza Kozina, jenom pro, aby jsme z přezdívky udělali jméno, tak jo. Honza Kozina se nedávno ženil. Tak, to už bylo pozdě večer a už jsme byli v dobrý náladě. A když jsem tam viděl piano, tak jsem si zahrál. takže tam jsem hrál naposledy, no. To je, já nevím, 14 dní zpátky. Super, zajímavý. K tomu volnému času se dostaneme možná ještě v těch dalších otázkách. A možná na ně pojďme rovnou. Radek Farský a lifestyle. Jak moc se zakládáš na tom, jak vypadáš? Asi dost. Jseš člověk, předpokládám, který se rád oblíká, jak už jsme probrali i třeba v té spolupráci. Musím říct, že jsem to dřív tolik neřešil, jak jsem byl zadaný dlouho. Tak jsem si říkal, tak jako proč, nebo jako prostě chtěl jsem oblíkat tepláky, mikina. Klasický sportovec. Zase jsem to neřešil. A teď, jak prostě jsem ukončil jeden stáh, tak jsem se za to začal nějakým způsobem zajímat trošku víc. A i moje přítelkyně mi s tím hodně radí, co jak na sebe, co k sobě jde a nejde, protože jsem v tom byl docela like. Ale musím říct, že mě to asi baví. Jako, co k tomu říct, já nevím. No, tak, no. Takhle, jako, já ti pomůžu. Nemusím mít nějak extra značkový hadry nebo tak, ale jako když vidím prostě fajn tričko, tak si ho jako nějak koupím. Takže rád se oblíkáš. No a co je teda tvůj jako oblíbený outfit? Jsou to tepláky, už to asi nejsou teda? Tak rád si je vezmu, víte, jako zase to není nic, čeho bych jako prostě jdu do města jako jenom na nějaký obyčejný jídlo, jdu v teplákách, jako neřeším to. Sleduješ třeba i jako trendy, nebo? Jo, to teď poslední dobou právě sleduju docela dost. Jak už třeba právě na Instagramu nebo na TikToku, tak tam to je jako hodně vidět. Že to mi i tak jako radí, co čemu jde a nejde. Jasně. Co se týče střihu, oblíbil ses teď, možná už je to další dobu, ale populární barbershopy? Chodíš? Nebo jo? Můj kamarád je barber, takže chodím k němu. Teď otevřel nový v Brně, takže se na to, nebo otevírá teď nový v Brně, takže se na to těším. Už
to tam bude mít úplně hotový, už jsem se tam byl podíval, má to super, takže, takže jo, tak jako ty vlasy, tak teď jsem změnil i barvu, takže. No to je pravda, to je vlastně, to je jeden z dotazů diváků a pojďme k němu rovnou. Proč jsi vlastně, nebo co bylo to nutkání k tomu si změnit barvu vlasů? Já už jsem o tom přemýšlel hrozně dlouho, prostě já jsem, mám, přírodně mám takovou tmavší hnědou a chtěl jsem vždycky zkusit nějakou srandu. A teď jsem, musím říct, že už máš zase odrostlý, že jo? Měl jsi to úplně jako... No, měl jsem skoro, to... Tak. Já jsem si odbarvoval to dvakrát. Aha. Jednou na začátku karantény, to jsem si říkal, jako dobrý trenér mě dlouho neuvidí, tak to snad odroste do té doby. Nestalo se, takže jsem to trošku schytal, ale jako v pohodě. Prostě jsem chtěl zkusit nějakou změnu, jako říkal jsem si, proč ne, kdy jindy než teď. No a teď k tomu došlo, protože předtím se mi ta barva tolik nelíbila, jakože nechytlo to přesně to, co jsem chtěl, tak teď jsme si řekli, jako, že to zkusíme teda po druhý, když už mi to narostlo znova na hnědý, tak před, zkusíme jako změnu. Tak, nebyl to náhodou nějaký hec s Markem Vyrubalem? Ne. Protože jsem koukal, že on si je taky obarvil. Ten si to teďko odbarvil, no, já jsem mu psal právě, co to máš na hlavě. On, že ten to měl jako nějakýho hecu, že udělal maturitu, nebo jo, takový, jo, takže. Jo, tak to se tam někde nedostal. Takže já jsem to měl spíš jenom tak jako čistě prostě ze srandy, jakože. Přemýšlel jsem, jestli udělám tetování, ale jsem si říkal, že tetování to jako neodroste, tak vlastně aspoň odrostu. To tetování je jako samozřejmě na každém, ale... To by mě babička jako zavrhla, zdravím babi. Neudělal jsem si ho ještě, ale. No, tak prostě jen tak ze srandy, jako. Neřeším to. Odroste to a tak mám zase hnědou hlavu. Ještě zase zpátky. Když jsme o toho lifestylu, tak v Brně seš třetí sezónou, budeš třetí sezónou, tak předpokládám, že už ses tam zabydlo patřičně. Kam chodí Radek Farský na dobrý jídlo? Klidně zmiňme. Jo, tak mám rád hodně Asii, takže Go v Brně, Kafeko, Eden. To jsou moje asi nejoblíbenější asijské restaurace. Takže jako všechno asijská. Víceméně asijská, jako když chodím do restaurace, tak z 90% jdu na Asii, takže. Byl jsi někdy v Asii? Byl jsem v Číně a byl jsem dvakrát v Japonsku. Takže i třeba to cestování tě ovlivnilo v tom, že jsi oblíbil to jídlo? Tak. Mě to tam jako do budoucna hodně táhne, do Japonska nebo do Číny, spíš do Japonska, jako tam se mi líbilo fakt moc. Aha. A jednou bych se tam chtěl pít na deal a prozkoumat to tam pořádně. Třeba teď budu moc navštívit Patrika. No teď to chci říct, jestli máš jakoby ambice, no samozřejmě asi by to bylo součástí, ale jestli by se ti líbilo hrát v japonské lize. O tom jsem asi nikdy nepřemýšlel jako hrát, mě by spíš tam jako bavilo nějaký jako způsobem procestovat. Basketbalově asi jsem o tom nikdy fakt nepřemýšlel, jsem chtěl spíš jako hrát v Evropě. Ale tak proč ne, zase jako uvidíme, co bude, za 6 let budu mít zase jiný názor, třeba pro cestu Evropu a už mě to nebude bavit, tak jako budu chtít někam jinam. Já jsem hrozně zvědavý, až budu mít možnost se Patrika zeptat, co ho táhlo do Japonska, protože to je, si myslím, velká změna z Francie do Japonska. Tak to se ho zeptej. A na to se velice těším. Dobrá. Lifestyle jsme probrali. Basketbalové rituály máme taky, co jedno z posledních témat, který bych chtěl probrat a který si myslím, že je taky hodně zásadní pro tebe, tak je, jak jsou trenéři. Můžeš říct jedno jméno, nebo samozřejmě klidně řekni víc, trenéru, který tě ovlivnili z tvý basketbalové kariéře nejvíc? Petr Jachan. Pan Růžička. A pan Prager. Prager z mládežnických kategorií. Ten vlastně byl první trenér, který mě přijal tady na USK. A byl jsem s ním až do 17. Zhruba od nějakých 10 let do 17, nebo nějak tak. Zhruba, cca 15, 16, 17. Takže jsem pod ním strávil dost dlouhou dobu. A pan Jachan, tak to byl... To je asi ten klíčový. Řeknu tak, mě tady nahrazoval otce v zásadě, jako, když to řeknu tak. Že s ním jsem probíral úplně všechno, pamatuju si, jak po tréninku, po zápase jsem u něj strávil hodiny v kanceláři a probírali jsme trénink, zápas, všechno možný, takže mi dal taky úplně jiný pohled na basket a na můj přístup a hodně mě jako ovlivnil. A
pan Růžička, jako co se týče té profesionální kariéry, mě ze všech trenérů nejvíc ovlivnil. Takže když vyberu trenéra z mládeže, z vlastně toho meziobdobí úplného mladíka až po profesionála, tak pan Jachán, a profesionální kariéře pan Růžička. Když jsme u těch trenérů, tak vyhovuje ti víc systémová hra. My jsme to probírali, ale nebrali jsme se z tvýho pohledu. Tady to je hodně o těch trenéřích. Vyhovuje ti víc systémová hra nebo volná hra? Něco mezi. Asi víc tu systémovou hru než tu volnou hru, protože ta volná hra spíš inklinuje k tomu americkému basketbalu. Že to je takový víc jedna na jedna a tak, takže to jako beru spíš jako volnou hru, ale asi ten systémovější basketbal mám radši, ten evropský. Okay. To je nutno říct pro lidi, kteří nevidějí úplně do basketu, že ono to třeba někdy není vidět, ale ono těch systémů je hodně. Ty jsi říkal, že jste hráli třeba 40 systémů. Možná jich mohlo být i víc. Takže určitě jako pro lidi, kteří do toho nevidějí, tak je tohle nutné zmínit, že to není jednoduchý sport určitě, že to je jeden z těch jako náročnějších. I na mozek, není to jenom o tom bez hlavě hrát basket. 75% o koncentraci a soustředit se na to, co dělá člověk. Dobrá. K tématu trenéři, napadá tebe něco, co by si chtěl říct k tématu trenéři? Je něco, máš nějaký peprný zážitek ze své basketbalové kariéry? To je dobrá otázka. Ale klidně se asi na ní nevím úplně odpověď. Jako nic peprného mě asi nenapadá. Jako mě napadá jedině hlášky pana Jachana z tréninku, jako tak, to bylo... Tak pust nějakou. Jako to, že někdo stojí pod košem jako sloup veřejného osvětlení, to mě prostě... Nebo že někdo skáče jak kamzík, nebo prostě hejno prasat, že tam běháme, to je jako... Na to se nezapomíná, no. No jasně, prostě... tak to má asi každý nějaký podobný hlášky, no. Tak, témat bylo opravdu hodně a... Tak abyste to ještě byli schopní doposlouchat do konce, tak další už nebudou. Aby jsme si třeba nechali nějaký další témata na další rozhovor. Někdy příště. No a máme tady dotazy od fanoušků, který jste psali na Instagram během minulého týdne. No a já nechám Radka vybrat z nějakých 10-15 dotazů, které tady padly. Pár z nich už bylo řečeno, takže omlouváme se těm, který nezmíníme teď. Ale pojďme možná začít hned tím prvním od Dandy Novotného. Za jaký tým by si chtěl hrát v NBA? To je moc hezká otázka. Když by tady ta možnost přišla, tak bych si asi vybral tým, ne který je mi sympatický, ale ten, který potřebuje hráče na mojí pozici, abych právě hrál. Jasně. Takže v současnosti nějaký hvězdný křídlo, pozice 2, kde chybí? Phoenix? Phoenix, Orlando možná? Je to možný, já se úplně přiznám, že co se týče pozic, tak poslední dobou za stolik jako NBA tolik nesledu, takže ale... No, bylo pauza teda. Ale, no, navíc, takže, ale myslím si, že ve Phoenixu je tuším Devin Booker, ten hraje na trojce a na dvojce nevím, kdo je, bych pravdu řekl, takže asi Phoenix. Když jsme u těch angažmá, tak já jsem ještě zapomněl jednu otázku. Ty jsi kdysi do iDnesu napsal, že by si rád hrál za Žalgiris Kaunas. Je to stále aktuální cíl tvůj? Je. Jako, když bych si takhle mohl vybrat nějaký tým, tak jako Žalgiris Kaunas, protože se mi líbí ta mentalita, ne jako ten tým samotný, ale spíš ta mentalita lidí, jak tam ten basket v té zemi prožívají. Prostě mi sympatický ty fanoušci v té Litvě. Prostě to, jakou kulisu tam dokázali udělat a to, jak tam prožívají ty jejich úspěchy, to se mi hrozně moc líbí. A to, že tam vlastně basketbalista je pro ně bůh, takže... To je krásný. Jednou bych chtěl, aby taková mentalita byla u lidí tady, ale to je běh na dlouhou trať. To je běh na dlouhou trať, ale... Témadle projektama, který děláme tady v českém basketu, tak doufám, že se toho někdy dočkáme. Bude to samozřejmě dlouho trvat.
ale pokusíme se o to. Takže Žalgiris je tvůj cíl, jakože nebo tvoje vysněný jako místo, kde by si rád si zahrál. Tak. OK. Tak, co máme dál? To jsme probrali, proč si z USK šel právě do Brna, v kolik si... Jo, to je možná zajímavé, to jsme nezmínili, v kolika si dostal první nabídku na přestup. Jestli už to přešlo třeba v nějakých 15 letech, nebo jestli to bylo až třeba potom odehraným Final Four v 19. Já si myslím, že to přišlo někdy v 17, když jsme byli na Eurolize. Mm-hmm. Tak jsem dostal nabídku na přestup do Německa. Mm-hmm. Ale nebyla to úplně super přestup, nebo neviděl jsem tam takový potenciál, tak jsem zůstal mm-hmm. na USK. Mm-hmm. Jasně, to je spojený s tou tvou filozofií, že radši budeš na sobě pracovat v místě, kde mm-hmm. To dává smysl. Není to o tom, jako, že bych se bál prostě nějakým způsobem někam odejít, ale musím vidět, že to prostě dává smysl pro ten posun v mojí kariéře, když jako necítím, že to bude nějaká výherní situace, tak radši zůstanu mm-hmm. tam, kde vidím, že se můžu fakt rozvíjet, kde to má potenciál. To má potenciál. Jo, souhlas. Další, co bychom mohli zmínit, proč si sobarvě hlavu, to jsme říkali, jak si dostal... Šance vlastně porazit Nymburk? No, to je jedna, to jsem přeskočil. No, tak máte ambice letos porazit Nymburk? Tak ambice je vždycky porazit Nymburk. Já si myslím, že by to možná i letos mohlo klapnout, když oni snížili ten rozpočet. Že? Oni otázka, jako koho teďkom přivedou. No, ono se točně odhalilo. Že? Tak, odešel jim vlastně Pampe, již ten asi se proslýchá, že se vrátí. Michego, ten odešel. Buči, no. Jako, Boči si myslím, že je silný článek, tak jako myslím si, že to není nereálný, protože USK s nima hrálo dvě prodloužení. To je pravda, no. Takže jako porazit Nymburk jako... Kdyby to mohlo být letos blíž možná. Myslím si, že to bude, nechci říct jednodušší, ale mohlo by to být jednodušší. Jako nechci to říct tak napřímo, ale... No, ale tak nějakou výzvu. Jako s respektem chci říct, že je tam letos šance je porazit. Určitě. Já souhlasím, že možná se to trošku, uvidíme teda, jakou přinesou, a tak, možná se to trošku uvidíme, jaký budou mít posily. Vyrovná. No. Teď jsem čet, že tam snad vstoupil nějaký nový investor ještě. To vůbec netuším. Z nějaký části, ne jako z úplný, ale že to snad už jsou teď jako dva majitele. Tak. Zajímavá otázka od Larryho Vondry. Jak je těžký přechod z dorostu do mužů? Z tvýho pohledu. Pro tebe to asi nebylo úplně tak těžký? Čekal jsem to asi těžší. Ale bylo to jistě daný tou situací, kdyby jsem přišel do nějakého týmu, kde jsou přede mnou dva, tři borci na té stejné pozici, tak by to pro mě bylo daleko těžší se před ně dostávat. Ale teďkon jsem přišel do situace, kde jsem přišel a hraj. Tak jsem hrál. No jasně. A zase musíme zmínit to, že ty jsi vlastně už, když jsi byl 19, tak už si hrál muže. Takže pro tebe ten postup, přestup byl jednodušší v tom, tak, že jsem že si to na začátku, vyzkoušel. No, a možná si víc i seděl, že od začátku, a měl jsi to tak jakoby postupný. Hlavně ten rok, jak jsem byl v 19 ještě a už jsem tak jako načichával k tomu mužskému basketu, tak jsem se na to dokázal víc připravovat, že jsem jako věděl, co to očekává, kde jsou moje limity. Takže přes ten rok jsem se snažil jako co nejvíc těch limitů odbourat, aby jsem byl ready na to nastoupit a hrát. Zároveň si z té lavičky určitě viděl už ten styl hry a že to bylo tvrdší a rychlejší, cestování, všechno bylo náročnější, takže to už si prošel. To je si myslím, že je určitě jako dobrý
dobrý point, a což vlastně dělá většina tady českých týmů, že si berou dorostence ty talentovaný pro to, aby se to okoukali. Takže to si myslím, že jsme odpověděli Larrymu. No a možná ještě otázka, i když to si myslím, že asi nejsme schopní, ale asi. Nechám to na tobě, ta poslední. Dokážeš porovnat mládežnický program USK Praha a nově vznikající Next Generation? Tam asi nemáš co povídej. V tuhle tu chvíli asi nemám nějaký podklady, abych mohl porovnávat, protože znám jenom stránku USK, Next Generation teprve vzniká. To začíná. A rád bych na to odpověděl, ale Next Generation ještě nevidím žádný výsledky. Myslím si, že to je jako nastavený na super cestě, že jako vypadá to zatím hrozně slibně a snaží se jít v podstatě asi podobnou cestou jako USK, že chtějí připravovat ty hráče do mužské kategorie. Ale v tuhle tu chvíli to nedokážu porovnat, protože jsem ještě neviděl ani jeden trénink Next Generation. Takže A výsledky budou za pár let, takže v tuhle tu chvíli to si myslím, nedokážu porovnat. Ještě špatně položená otázka zatím. No a v tom případě máme asi vyčerpáno, protože ostatní otázky jsme zmínili. Já bych ti každopádně chtěl moc poděkovat, že jsi mi věnoval tolik času, protože jsme si myslím to přetáhli ještě, než to bylo s Ondrou Sehnalem. No a já doufám, že se to vám divákům líbilo, že tentokrát pokoříme 1000 hlídnutí na YouTube, třeba. No a hlavně, aby vás to bavilo. Takže to je to klíčový. Já ti ještě jednou moc krát děkuju. Já taky děkuju za pozvání. Přeju ti, ať se ti daří v této sezóně a vůbec vašemu týmu. A jak jsem zmiňoval, rád se pojedu na Vodovou podívat a pomoct zaplnit halu. Určitě, přijeď. Díky moc. Taky díky. Tak jo, mějte se hezky, díky moc za váš čas a těšte se na další díl podcastu s názvem Ballcast. Paráda.